Dámy a pánové, zaznělo třetí zvonění zde v divadle Kampa. Dcera Agáta odzvonila začátek dnešní duše K, na kterou vítáme i ty, kteří se koukají doma přes internetové vysílání ČT24, anebo kteří sledují pak záznam z dnešního večera. Dnešní duše K je věnována bosé chůzi, chůzi na boso, nebo chůzi v nějakých méně obvyklých botách, než na které jsme zvyklí, chůze bez podpatku, chůze na boso za všech okolností, jak vidíte fotografii hned, klidně i na sněhu. A hosty pro dnešní večer jsou renomovaní bosí chodci, kteří prostě se s tím příliš nepářou a boty moc nepoužívají. Je to pan Igor Slouka se synem Františkem. Dobrý večer. A Pavel Brantl. Dobrý večer. Na úvod požádám hosty, aby provedli takové krátké, stručné seznámení nás, vysvětlení o tom, kdy, proč to začalo, jak dlouho to trvá, jak dlouho už chodíte bosy. A Pavla Brantla dovolte, abych ještě vám představil, protože on je člověk, který vlastně jako první mě seznámil s tím, že někdo chodí bos celoročně. On přijel před lety na stavbu rotundy nebo super adobe domku do Jindřichovic pod Smrkem a pohyboval se tam s kolegou a chodili bosy. A já myslel, že jsou bosy na tu stavbu, že užívají to léto, tak si zuli boty. Pak v nějakou chvíli tam chodili už jako po nějakých takových nepříjemných předmětech, tak jsem jim říkal, ať si vezmou boty raději. A oni se tak usmáli a říkali, že nenosejí ty boty. A pak vyplynulo, že celoročně teda chodí bos tenhle ten člověk. Pak jsem ho potkal párkrát v Praze, opravdu bosého v zimě. A mě to vrtalo hlavou a právě Pavel způsobil to, že jsem si říkal, no tohle to je nějaký divný. To mi jako úplně nejde mi to jaksi na rozum. A tehdy jsem poprvé zkusil, říkal jsem si, budu chodit v sandálech v zimě. A budu chodit tak dlouho v sandálech, dokud mi nebude zima. A až mi bude zima, tak si vezmu boty. A prochodil jsem celou zimu v sandálech. A bylo minus 18 a tak. A já byl docela udiven, protože do té doby jsem si myslel, že trpím na jaksi takové spíš nohy choulostivé, že potřebuju dobré boty, dobré ponožky, že se jinak cítím nekomfortně. A najednou tu zimu jsem absolvoval teda v těch sandálech a od té doby vlastně chodím v zimě bez ponožek v sandálech, no, nepoužívám ty zimní boty. Tak Pavel byl právě takový ten člověk, který poprvé mě tak naočkoval, protože se mi to zdálo trochu nenormální. Nebylo to obvyklý. Jo. Tak možná požádám Pavla jako prvního, aby se představil. A pak Igor, který je učitelem, má dokonce svou bosou třídu, tak ten Igor mezi tím schodí trému v pohodě a má tady samozřejmě přípravu jako správný učitel osnovy a potom také samozřejmě otázky na vás v závěru bude tvrdé zkoušení. Je to tak, je to tak připravo. Malý test výstupní. A kdo neprojde testem, bude muset boty nechat tady. Ježiš. A také tady vítám naši pojízdnou pravidelnou divačku, která dnes přijela na boso, na svém vozíku a mě to dojalo. A myslel jsem si, že to je pouhý takový šprým a když jsem se ptal, jestli je to lepší jezdit na boso, tak co si řekla? To je lepší. Je to lepší jezdit na vozíku na boso. K tomu potom také doufám, dojde k nějakému kratšímu vyjádření, až bude ta chvíle, že sem najedeš vozíkem před mikrofona a sdělíš nám, jaký to je takhle popojíždět bez bot. Pavle, takže, jak to začalo? Kdy? Takže já poslední asi 4 roky říkám, že chodím bos 2 roky. To znamená, že ono to letí a tím pádem to bude nějakých 5-6 let. A jakým způsobem to začalo? Tak začalo to u mě tak, že jsem se začal s kamarádem pravidelně otužovat. Chodili jsme v zimě do jezera, vysekali jsme si díru v ledu, houpli jsme tam, řvali jsme priznic, chvilku jsme tam vždycky vydrželi a vyběhli jsme do klimatizovaného auta za chvilku zase zpátky.
No tak se nám to zalíbilo, tahle ta kratochvíle, že jsme v tom pokračovali celou zimu a pak jsme si řekli, no když můžeme jakoby celý nahatý do vody, tak můžeme přece jako nahatýma nohama i chodit jako po povrchu. Takže tím to u mě začalo, potom jsem několik let, vlastně každý den jsem měl takový rituál ráno, že když jsem se probudil, tak jsem se šel pozdravit ven prostě jakoby s tím světem, s tou zemí. A vždycky na boso jsem se chvilku tak jako jenom postavil, nacítil, řekl jsem si, jo, dneska by to šlo. A zase jsem jakoby zalez, obul jsem se a zase ten den jsem prostě absolvoval normálně. Ale jako ta chvíle, to ráno vždycky prostě byla takovej ten kick, jako ten starter toho příjemného úspěšného dne. A vždycky, když jsem to potom nějakým způsobem neudělal, tak se něco stalo, nebo prostě to nebylo ono. Takže jsem si říkal, aha, tady bude možná nějaká spojitost, protože ta země se mi snaží něco říct, něco sdělit, je tam nějaké spojení. Takže jsem potom přidával, až jsem si jednoho dne řekl prostě tak jako dobře, tak s botama to zkusím skoncovat a uvidíme, co to udělá. No a udělalo to tohle. Takže jak je to v zimě? Já se musím přiznat, že já jsem byl ze začátku extrémista a to znamená, že jsem si říkal, že prostě když chodím bos, tak je jasný, že musím chodit bos za každých okolností pořád. Ale když mě poprvé slezly nehty, tak jsem si říkal, že to asi není úplně ta, jakoby, to, co bych měl teda absolvovat. A říkal jsem si, ale důkladný týpek. Říkal jsem si, že je potřeba přibrzdit a dělat to tak, jak mi to říká moje vlastní tělo a řídit se tím spojením mezi tou přírodou, co mi říká, tím teploměrem nebo tím počasím a mým tělem, jak na to reaguje. Takže od té doby jsem začal jednat spontánně, začal jsem reagovat na hlas svého těla a to znamená, že když třeba cítím, že si boty vzít mám, tak si je vezmu, což třeba dřív bych neudělal a radši bych trpěl, mrznul, ale kousnul bych se a říkal, ne, prostě já tady chodím bos, tak budu chodit bos. Ale naštěstí z této fáze jsem se už propracoval do toho, že teď, když prostě cítím potřebu boty si vzít, ať už je to na práci, na nějaký sporty, protože na spoustu sportů člověk boty potřebuje. Dneska člověk potřebuje boty skoro na všechny sporty, když to tak vezme. Nepustí tě na sportoviště. Nepustí na sportoviště. Já mám třeba kamarádku, které zakázali, aby v bosách běhala po tom pásu běžecký. Skutečně tam měla velký konflikt s těmi majiteli. No, že jako, že to je nehygienický, že tam nemá co běhat bosá. A nakonec to myslím končilo během v ponožkách, nebo něčím takový. Jo, že bosá noha je tam rozčílová a nebylo to... Mám stejnou zkušenost, taky jsem běhal na boso v posilovně takhle a taky mě jakoby instruktor odkázal na nehygieničnost, přičemž nevidím jakoby rozdíl mezi noha a bota, když s tím stejně ten člověk přišel zvenčí. Nicméně, tak jsem to vyřešil tak, že jsem si ten pás koupil domů a tam je to každému jedno víceméně, jestli běhám bos. Jaké boty používáš? Když se řekne boty, když člověk chodí na boso, jaké boty snese potom na nohou? Tak. Je potřeba si připustit, že normální boty už člověk na nohu nevezme, protože to se cítí jako ve vězení, jako v nějakým, jako ve španělský botě de facto. Prostě. Takže takový ty sportovní kecky, tak ty sami nosej hodně špatně. Nejlíp sami nosej otevřený boty, takový kroxy, nebo ty vivobarefooty, prostě sandály nějaký běhací, nebo i vlastnoručně vyrobený sandály. Tak to jsou takové boty, ke kterým se uchyluju, když teda ty boty jsou potřeba. Jinak samozřejmě bruslím a lyžuju a takovéhle věci, tak to se na boso dělá špatně. Skutečně bruslení jde z tuha. Člověku se nedaří zabrzdit. Prosím tě, ještě řekni, máš chuť něco říct o své profesi? O tom, co vlastně, jestli je to nějak spojeno s tvým zaměstnáním, ta bosá chůze, nebo není? Vůbec není. Já jsem dlouhý leta pracoval jako pečovatel, osobní asistent, postiženým starým a nemocným lidem. A tam jsem samozřejmě mezi těma dědečkama, babičkama působil za exota, i když zase oni si pamatovali z dob svého mládí, to jsme dělali všichni, tohle to je úplně normální, co vy mladí tady teďko si myslíte, že jste objevili Ameriku, já jsem boty nenosila do 25 let. Takže takovýhle různý samozřejmě poznámky člověk zaregistroval, ale spíš je to tak, že
Teď už se to teda zlepšuje výrazně, protože to povědomí lidí už narůstá, těch bosonožců přibývá a těch příležitostí, kdy jít někam na boso taky, takže už člověk není tak úplně jako ze začátku, že na něj všichni koukalo celý metro takhle, prostě jako kdo to přišel. No ne, řekni setkání s policisty, to je pěkně. Pavel kráčí pěkně po Praze, bos, v zimě myslím, že jo. A policejní vůz přijíždí. A zastavila mě hlídka městské policie. A jako já jsem normálně šel, nic, a oni prostě přibrzdili, teďko tak jako koukali a něco jim na mě bylo podezřelý. A jako si tak jako nebyli schopni rychle uvědomit, co to je, ale nechtěli propásnout příležitost, kdyby to bylo něco důležitého, tak prostě zastavili, legitimovali mě, že jo, a teďko jako jeden z nich, ten no, jako asi vnímavější, si prostě všiml, že nemám boty. A teďko on mi říká, vy jste boss. Já říkám, já jsem boss. Někdo vám ukradl boty, chcete nahlásit krádež? Já říkám, ne, nechci nahlásit krádež, já takhle chodím. A ten druhý, ten do té doby nepromluvil, říkal, vy jste fakír. Já říkám, ne, taky nejsem fakír. Říká, no ale máte to už zatvrdlý. Teďko jsem jakoby úplně nevěděl a říkám, ne, jako nemám prostě naopak. Tím, jak člověk takhle chodí, tak spoustě lidem to třeba tvrdne, ale mě to změklo, takže naopak je to... No, tak a o čem jako byla řeč? Tvrdý, měkký? O nohách, samozřejmě. Noha. Kůže na chodidlech. Kůže na chodidlech. Jestli... Teda aspoň doufáme. No určitě. Že policisté chtěli vyšetřovat tedy plosku. Tak byly to orgány samozřejmě, tak o čem jiným bychom se bavili. A takže nějak jsme ještě chvilku potom konverzovali, oni tak jako dobře, nic na mě neměli, takže mě nechali jít. A právě to fakírství, nebo otázka toho fakírství, tak to mě začalo od té doby trošičku vrtat hlavu, protože jsem si říkal, no tak dobře, tak člověk tady chodí teda nějakou dobu po různých površích, tak jsem si říkal, co kdybych to zkusil posunout o nějakou tu úroveň vejš a zkusit teda něco extrémnějšího. Takže jsem vyjel na Sicílii na sopku Etna a říkal jsem si, že jdám až ke kráteru prostě na boso. Jenomže jsem vylez takhle z toho auta, teďko jsem se jakoby skoro postavil na ty nohy a to bylo tak strašně ostrý, ten sopečný popel, že jsem nebyl vůbec schopný se ani vlastní váhou na to postavit, natož abych někam šel, tak jsem si říkal, aha, takže tady ten čas ještě nedazrál, abych byl schopný vyjít nějaký takovýhle extrémní pochod na boso. Ale zase začalo sněžit, takže jsem si potom sjel celou Etnu až na úpatí na Bubu, což se taky jen tak nikomu nepovede, takže to bylo dobrý. Tak to takhle necháme na úvod. Možná ještě otázka, společensky nejkomplikovanější situace s bosýma nohama? Společensky nejkomplikovanější situace. Tak jeden pohřeb byl takový zvláštní. To jsem si až jakoby říkal, jestli nenarušuju nějak pietu, ale pak jakoby jsem si říkal, prostě tak jsem to já. To jsem byl zrovna v té extrémní jakoby době, kdy jako neexistovalo, abych si boty obul. Ať se děje, co se děje. Já jsem tehdy navrhoval Pavlovi, že si mohl natřít boty krémem na nohy. Krémem na boty na černo ze zhora a tím by nedráždil tedy pozůstalé. A pak jsme se dopracovali ke společné myšlence potěmkinových bot. Boty, které by prostě neměly podrážku. To znamená pro kolem jdoucího přijatelný člověk. A to, že tam dole není podrážka, to už by jaksi nevšímal. Už je vnímavý pozorovatel. Stalo se někdy, že bys byl přímo vykázán od někud kvůli tomu, že jsi byl boss? Byl jsem vykázán z jednoho obchodního domu, kde se nechalo do dalšího patra jet na eskalátoru pouze a ten eskalátor hlídala ostraha a ty mě prostě na ten eskalátor nepustili. Ne. Prostě litujeme bohužel jako na tento eskalátor. A důvod? Protože jsem boss. No jasně, ale důvod? Protože asi bych se mohl zranit. Mhm. Nebo bych mohl zranit někoho jiného, že bych mu třeba šlápnul bosou nohou na nohu. Nebo zničit eskalátor. Nebo zničit eskalátor. Prostě mě nepustili, takže jsem se otočil a šel jsem po schodech, protože jsem našel samozřejmě únikovou cestu. Jasně. Tak to tolik asi tak na úvod. Já předpokládám, že potom budete mít všechny otázky na všechny tři přítomné pány, kteří, František je taky bosonohý synáček, takže bude možno se ptát a probrat všechny takové ty detailní věci. Igor Slouka je chlapík, který mi kdysi poslal nějaké e-maily, tak jsme si tak jako psali, mailovali jsme informálně o tom, že napsal knížku o chůzi na boso, že má třídu,
kde tedy žáci mohou i třeba v zimě na výletě se pokusit jít bosy a že to nějakým způsobem propaguje a že má tu turistiku na boso, že prostě jaksi mnoho aktivit zaměřil tímhletím směrem, tak jsme se tak dlouho různě setkávali, povídali přes ty maily, jestli něco spolu uděláme a pak se mi prostě zdálo, že to je nejlepší teďka v tom červnu, kdy každý z diváků si to může vyzkoušet přes léto. Asi je nejlepší začít na jaře, že jo? Nebo v létě s tou bosou chůzí. A když se na jaře oteplí. Když se na jaře oteplí. Takže jsme si to dali na toho 8. června, po té minulé dušika, která byla technická, mnoho přístrojů, elektřiny, tak teďka je ta bez bot, bez čehokoliv. Igore, a ty jak dlouho? Tak já chodím intenzivně na boso zhruba tak 3-4 roky. Nicméně se musím přiznat, že rád chodím bosky už vlastně odmala. Vzpomínám si třeba na jeden moment, kdy jsem před panelákem prostě objevil flíček sněhu a tak mě to zlákalo, že jsem se tam prošel. A pak jsem tam šel ještě jednou v botech a ty moje stopy jsem jako dával do koulí a jako maskoval, jakože tam nikdo nešel bosky. No a viděli mě sousedi a hned vyslali prostě nějakého rychlého posla k mým rodičům, aby jaksi stopli toto sebevražedné jednání. Nicméně posla se mi podařilo chytit u zvonku a nějak jsem se s ním domluvil. No. Takže bosky chodím vlastně od dětství, tak nějak se mi to vždycky líbilo. No a zhruba před 3 lety mě oslovila knížka od doktora Houvela Na boso. A tu, když jsem si přečetl, tak jsem si řekl, že teda nejsem úplný magor, že skutečně toto bylo vědecky popsáno, že je to zdravé a tak dále a začal jsem tedy prakticky non-stop chodit bosky. V zimě? V zimě taky. Nechty? Nechty mi neslezly, ani omrzliny jsem neměl, byl jsem vždycky takový opatrnější. A nicméně tady třeba tahle ta fotografie z výletu z Třemšína, kdy teda už na jaře bylo trošku tepleji, no a ve sněhu jsem ušel 20 km takhle. A bylo to perfektní, musím říci. A někteří z žáků taky šli bosy? Tak to jsem šel jenom s dětma a ty měli boty. No, zkusil jsem i napsat takovou knížečku, vyšla v elektronické podobě, jmenuje se Nelly bosky z nohou trosky. Igor má totiž touhu rýmovat, on pořád jako to takhle tam se s tím hraje, takže Nelly bosky s nohou trosky. A názvy kapitol se mi líbily, kde máš? Tady. Mějme nohy rádi, jsou to kamarádi. Každá bota, španělská bota. Nelly s nohou trosky, choď co nejvíc bosky. Bezpečnost či netečnost? Dovolte bych suše předpokládal golema, že všichni znáte tu. Pak je tady dlabu na sociální tabu. Pak je tu, když si poslepu nevidím na tlapu. 3 týdny non-stop bosostop. A pak jsou mini příběhy Frantíka a Honzíka, což jsou děti, synové. 8letý Frantík, který je tady, a 6letý Honzík. Tak to tady... Který by to tady nevydržel. Nevydržel? Asi ne. No. Takže takhle jsou názvy, ještě jsou tady další názvy kapitol. Kdyby vás to zajímalo, říkali jsme, že bychom knížku mohli nechat kolovat, Igore. Jasně. Nevadilo by ti to? Nevadilo, určitě. Františku? Jinak prosím vás, pojď s knihou. Ta knížka je takhle nouzově vytištěná. Existuje tedy v elektronické podobě na Palm knihách a případně se k ní dá doklikat přes ty moje stránky na těch letáčcích. No. Takže jsi napsal knížku, pak máš tu třídu, teda to ještě taky řekni, jsi učitel? Tak, toho času jsem učitel, nicméně 10 let jsem dělal s nevidomými, v zásadě metodika chůze s bílou holí. A v rámci té prostorové orientace nevidomých jsem se vlastně také zabýval chůzí na boso. A sice vlastně rozvojem toho vnímání terénu chodidly. No a teďka učím na základní škole, mám čtvrťáky, no a naštěstí tady máme takové docela osvícené vedení, které nenutí děti, aby se do školy přezouvaly,
A na druhou stranu ani nenutí děti, aby cokoliv na těch nohách nosili. Takže já třeba učím bos, některé děti při vyučování jsou bosky, na tělocvik tak 3/4 třídy chodí bosky. Nedávno jsme byli i na škole v přírodě a tam jsme chodili i v terénu některé děti a dokonce jsme zkusili i sníh. V Hrachově zbytky sněhu na sjezdovce. A rodiče dětí neprotestovali? Ještě mě neodstřelili. A František má něco na jazyku? Tak my jsme s tátou, brácha teda ne, ale my jsme s Davidem s Třepochodcem chodili i po rozhavených uhlících. Tak o tom říkala ještě... Střepochodec. Takže Střepochodec je ten, kdo chodí po skleněných střepech, jo? Jo, a po těch jsme taky chodili. A to i brácha. Tak, k tomu já se ještě dostanu. František hovořil o Davidu Mrhačovi, který je šéfem občanského sdružení Bosá turistika a dělá právě kurzy chůze ve žhavém uhlí, kurzy chůze po střepech. A o tom ještě budu hovořit. Výlet na žhavém uhlí. 20 kilometrů. No, jinak ještě... Lávovým polem. No. Ještě k tomu školství. Já jsem zpracoval vlastně pro moji třídu, ale visí to i na internetu pro jiné školy, případně desatero pro pobyt na boso a zjišťoval jsem vlastně i stanovisko ministerstva školství. A oni mi odpověděli, že teda chůze na boso ve škole nedoporučují, ale to byl takový ten obecný alibismus. Jo? Nicméně neexistuje žádný prostě právní předpis, žádná vyhláška, nic, co by zakazovalo prostě chůze na boso, co by nařizovalo nosit prostě na nohou svěráky. Já jsem byl vykázán jednou z obchodního domu řetězcového typu na Korzice, kde, protože v létě jsem chodil bos, už to už, jak si to je jasný, že jo, přes léto to už bylo dřív, to mě bavilo vždycky nenosit boty, a já jsem šel pouze v plavkách zřejmě, jsem vstoupil do významného řetězce, který tam byl právě čerstvě postaven v tom místě. Já jsem dokonce byl u toho, když tam vznikala ta stavba, a dokud oni měli čerstvě otevřeno, tak vůbec jim to nevadilo. Tak jsem tam prostě chodil bos, chodil jsem tam v plavkách jenom, a přijel jsem příští rok a řetězec už byl etablovaný, už jaksi to nešlo jim o každého zákazníka, že jo, který tam vleze, a normálně se na mě vrhla služba. To bylo velmi zajímavé, já jsem tam vstoupil, tam vyběhl někdo zprava, byla to dáma v takovém kostýmku, velice jaksi pěkně upravená, a začala šermovat, až se mnou šla osoba, která hovořila francouzsky, takže jsem vyrozuměl, že nesmím být do půtě, jako nemůžu mít, musím něco mít na sobě, nahoře, a musím mít boty do toho řetězce. A tak jsem řekl, že tričko si vezmu, ale že boty prostě nenosím, že nechodím v botách. Po takové delší debatě udivené mě teda dovolili tam chodit. Jo? Ale bylo to taky takový, jakoby, že teda výjimečně. No. Což mě zaujalo, že to vadilo, ono jim to vadí, protože mají strach, že tam zraníte a budete je žalovat a vznikne nějaký právní spor, protože tam můžou být někde střepy, proto se nesmí v některých restauracích být na boso, nebo na těch velikých lodích za oceán, kteří vám vlastně nedovolejí třeba chodit na boso. Pořád vás napomínají, protože je tam veliký strach právě z toho nějakého právního jako dopadu, kdyby si tam člověk ty nohy zranil nebo nějaký střepy. No. To se mně stalo ve školní jídelně. To bylo moje shodou okolností moje nejhorší poranění, ke kterému jsem přišel nesmírně hloupě, abych tak řekl. Fanda mi obnášel tác, jako když on tam je, tak já se nechám obsloužit. A jedna prostorově výraznější kolegyně prostě do něj vrazila a teď on to všechno vysypal. Omylem. A byla tam hromada střepů. A jeden z těch střepů odlítl asi 5 metrů daleko. A já kolem toho střepu jdu a teď jsem měl takový jako bohulíbý záměr, že ten střep kopnu zpátky prostě k té hlavní hromadě, aby ho tam zametli. Jenže mezi tím někdo ten střep prostě zašlápl do lina, takže on tam pevně vězel. A jak jsem ho nakop, tak jsem si málem oddělil palec od nohy. Takže jsem si takhle blbě naběh a samozřejmě krve jak zvolá, ostuda, rozčílená vedoucí jídelny a mám tam teda zaracha chodit na boso, no. A jelikož mám máslo na hlavě, tak to dodržuju, no. A jak tam, v čem tam chodíš? V žabkách.
A ty, když musíš nějaký boty, ty jsi říkal, že když je velká zima, tak si třeba vezmeš nějakou botku? Jo. Minulou zimu jsem měl boty třikrát, byl normální prostě kecky. A to byl hluboký sníh a velké mrazy, no. Takže omrzliny neriskuju. To je dobře. Jo, dělám to třeba tak, že jenom 3 kilometry prostě sprintuju bosky a pak si to teda bobuju, no. Dobře. Nedá se nic dělat někdy. Františku, chceš taky něco bojit? Ty chodíš taky bos? Jo. A pořád i v zimě? No, někdy. Jo. A jinak nosíš jaký botky, když potřebuješ boty? Žabky anebo sandály. Jas, tak to je jasný. 8letý František to už má prostě rozběhnutý dobře. Od malička. Já jsem tak postřehl, co tak pozoruju, že víc a víc lidí chodí na boso. Dneska tady taky v sále máme diváky, kteří nejenom si teďka zuli boty v tom sále, někteří, jak jsem si všiml, přišli bosy, i tady dívka přijela tedy na vozíku bosa. A ty takhle teďka bosa jezdíš celodenně? Už je teplo. Jo? No, na zimu jsem to ještě nespisala. Pojď nám sem trošku najet jenom před mikrofon, aby jsme tě slyšeli dobře. Občas nám někdo píše takový e-maily, kupte konečně Duškovi mikrofon pro diváky, aby také jsme slyšeli ty dotazy. A já to tady teďka, teda omlouváme se za to, tam je mikrofon, Láďa to tam polaďuje, ale samozřejmě, protože potřebuje, aby ty reakce diváků nebyly tak silně snímané během povídání, protože by to se rušilo tady povídání naše, tak on potom nezjistí, kdo mluví v sále, jaká je síla jeho hlasu, tak se to snaží dolaďovat. Tak se může stát, že to je tam hůř slyšet, ale opravdu na tom pracujeme tedy, nenecháváme to náhodě, je tam i mikrofon, ale někdy třeba je ten člověk tak tichý, že ho slyšet není, tak se pak tady snažíme zopakovat ten dotaz. No. Tak teď jsem poprosil tady dívku, aby přijela. Takže jak to je s těma bosýma nohama na vozíku? Já nevím, mně to přijde, že pro mě je to v pohodě, někdy to lidi pobuřuje trošku, nebo... Pobuřuje? No ne, pobuřuje, to je silný slovo, ale že jako to vypadá, že ty vozičkaři nemají ani na ty boty, že to teda fakt je blbý. Chudá holka, oni jde nebo blíkli. No, že to jako hrozně snižuje člověk, já bych se dozvěděl, to jako vypadá blbě, no, tak já nevím. A ten tvůj pocit je opravdu lepší, jo? I mně to je příjemný, no takhle, když teplo, na zimu jsem to teda ještě neskusila, to jako, takhle daleko jsem se nedostala, když je teplo, tak chodím bosa. Jezdím teda. Tak to asi stačí jako odpověď. Je to jasné. Takže je to výzva i pro vozíčkáře, aby také mohou zovat své bodky. Tak, a jaký máte otázky? Tady na přítomné pány, ještě dámy. Ano, Pavel. Ještě mohl třeba k těm zraněním něco? Ano, to je samozřejmě zajímá. Protože to určitě lidi zajímá. Tak já jsem si právě říkal, že vám všem budu říkat, že prostě určitě se nemusíte bát, že se nic nestane, že si na nic nešlápnete, do ničeho nekopnete. A tak jsem si žil takhle v té náladě do včerejška, kdy jsem si šlápnul na prkno s takovýhlema dvěma hřebíkama a pokračoval jsem pár kroků dál s prknem, než mi to jakoby došlo. Takže jako stane se samozřejmě. Ale tvrdili mi takový ti, co jsem potkal, ty lidi, co chodí třeba celoročně bosy, že noha se hojí velmi rychle. Velmi rychle. Velmi rychle. A dokonce mi tvrdil ten člověk, že on měl nejhorší zranění, naopak když se obul. Mm-hmm. Protože pokud chodí bos, tak on ten hřebík včas ucítí. Jasně. Tím chodidlem a vlastně na něj nestoupne. Zatímco tou obutou nohou v té botě došlápl plnou váhou. Je to pravda. A hřebík prostě proletěl pěkně nohou. Je to pravda. Až nahoru. Je tam zpožděná reakce určitě. No, to každopádně. I když teda moje reakce byla taky dost zpožděná, protože jsem si toho všechno asi po dvou krocích. Ale to je asi tím, že člověk jako nemá takový, tak, ne snad cit, ale prostě tak nějak jsem to tak úplně nevnímal. A pak se vždycky ptají lidi špína. Špína. Po Praze. Střepy, špína. Když jsem byl ve svém extrémním období, tak mě špína nevadila. Ale jako je pravda, že třeba jako do tojtojky vo festivalu, teď se tak jako trošku zdráhám vstoupit. A je pravda, že jakoby ty žabky tak jako vhodně situované v zadní kapse jako dokážou vyřešit takovýhle problém. A takže špína jako taková mi nevadí. Ono já teda rozlišuju mezi čistou špínou a špinavou špínou. A čistá špína to je, když chodím po zahradě, sekám trávu, hlína, prostě všechno takhle možný. Nohy jsou černý, samozřejmě jako dobytek, ale večer si připadám čistý a nevadí mě s tím vlíz do postele. Zatímco třeba, jako když bych šel takhle po Praze a přijedu domů, podíval se na ty nohy, které vypadají na první pohled docela stejně jako každý den,
Tak ale tam cítím takový jiný zatížení, to znamená, že bez toho, aniž bych si ty nohy důkladně umyl, tak bych do té postele nevlez. Takže tam jakoby je takový to rozlišení mezi špinavou, čistou špínou. Ale ještě bych se vrátil k těm zraněním. Protože samozřejmě to, jak mě slezly všechny nechty, to trvalo hodně dlouho, oni nejdřív jako různě tak jako černali, pak různě jakoby podrůstali, pak se to různě zvedalo, teďko to různě opadávalo, že jo. A tak jsem jako od té doby jsem byl takový obezřetnější a něco jsem nes a měl jsem v cestě nějakou železnej kůl nebo něco takového. A kopnul jsem se takovým stylem, že jsem si prostě vylomil nehet, že jo, zpátky úplně. A asi 3 roky mě trvalo, než mě ten nehet prostě zase jako narost zpátky a je tam, kde má být. Takže od té doby si dávám víc pozor na to, než na co šlápnu, protože to se děje opravdu jednou třeba za 10 let samozřejmě. Tak spíš, jak se kopnu, nebo co mi na tu nohu spadne, protože to je daleko častější, alespoň u mě zranění, že mi něco spadne na nohu, anebo že se o něco kopnu. To se mi děje poměrně často, než že bych si přímo jako šlápnul na nějaký ostrý předmět. Takže třeba dřív jsem to nedělal, ale teď, když jdu třeba k soustružníkům do dílny, kde jsou všude špony a hrozí tam různě jako to, tak tam nosím kroksy, protože ze zkušeností vím, že to je prostě lepší. Igor, zranění? No, zranění. Poté, co tady kolega strašil, já na jednu stranu jsem takový kovboj, že z pravidla porušuju všechny svoje bezpečnostní pravidla, které jsem vymyslel a někde stanovil. Ale jako taková ta zranění, která bych si nezavinil vlastní hloupostí, těch je strašně málo. Jeden ministřípek u Blaníka, jedna včela, no a toť v zásadě všechno, jeden odřený kotník. Jo, a to nachodím tak 100 km měsíčně. No. Takže k těm zraněním zatím nemám žádnou takhle příšernou zkušenost jako Pavel teda. No, to je dobře, ono přichůzí se to málo kdy stane, ono se to většinou stane při práci. Když člověk stojí. Nebo no jasně, no, člověk stojí při práci a najednou že mu něco spadne na nohy, protože něco nese, něco to. Právě, tohle to mě zajímá. To ohrožení ze zhora. Ohrožení ze zhora. Štípání dříví, polínka. Jasně. Bosí nohy, jak bosí to? Nohy. To dělám často, no. Tyhle věci. Takže prostě už mám takový naučený tanec, takový jako uskakovací, protože to lítá, no. No právě, a no. Ještě já jsem viděl vynikající zlepšovák, že se vezme stará pneumatika, ta se dá na to, na ten špalek, no. Do toho se dají ty špalky, které chceš štípat, jasně. Pak do toho jenom mlátíš sekerou a krásně, rychle, ten člověk, je to někde tam na internetu, že ho vidíte, toho chlapíka, který to tam předvádí. Prostě on neobyčejně rychlým tempem rozštípe ohromnou fůru dřeva, protože se vždycky nastrká do toho, do té pneumatiky a nic nevyletí ven. Běra, jestli trefí tu pneumatiku, že jo, to je potom už. No tak to je dobře, můžeš to vyzkoušet, ale ten člověk se normálně trefuje do těch polínek. Hele, když máš takový zkušenosti s tou prací, co je těžší, když ti spadne na bosou nohu, kilo peří nebo kilo železa? No, záleží na tom, jestli to je nabroušený do špičky. No, železo mě spadlo párkrát na nohu, ale tak prostě člověk už má ty reflexy takový rychlejší, asi než když má botu, jak se řekne, spadne, nic se neděje. Ale když je ta bosá noha, tak si přece jenom dává větší pozor, asi si myslím. Takže jakoby ty reakce, to ucukávání funguje líp. Zajímavé také, že je ohromně příjemné, když chodíte bosy a tak někdo se pohybuje taky bos, jak je příjemné, když vám někdo šlápne na nohu. Pokud je bos. Ano. Jo. Franto? Ano. Tak jako já, když jsem bos a mě někdo šlápne botou na nohu, tak jako, jako mě to ani nepřijde, jako že to bolí, ale já už prostě takovej jsem a mě to nebolí. I když se třeba s bráchou někdy pohádáme a on si na mě sedne, tak mě to nebolí. Jak si na tebe sedne jako? Na hlavu nebo? Ne, na záda. Na záda? Na záda. A ty to nebolí? Ne. Bolí ti něco? No. Proto já tě podezírám, jsi někdy nemocnej? Málo kdy. Mám se zeptat, jestli je očkovaný? Ne. Jako očkování proti tetanu je jedna z mála věcí, kterou vřele doporučuji všem bosochodcům.
že tetanus je skutečné svinstvo. No ale možná ještě k tomu šlápnutí vlastně bosou nohou na bosou nohu. To je velmi příjemné. Řekl bych ano, skutečně bývá to velmi příjemné a člověk u toho cítí takovou přímo, abych tak řekl, sounáležitost s tlupou. Jako, jo, se I s tlapou. S tlupou i s tlapou, no. A možná ještě, jestli se můžu vrátit k té špíně, jo. Mám tu zkušenost, že když jdu třeba 20 km lesem, tak mám celkem čisté nohy, zatímco když jdu na kratinký nákup do Globu, nebo do jakéhokoliv jiného hypermarketu. Jako do Globu řekněme do světa, že si myslím. No. Tak mám ty nohy úplně černé. Takže já nevím, jako s tou hygienou, no. Jako, já to vidím spíš tak, ne já, že bych tam nosil špínu, ale spíš, že asi odtud odnesu špínu, ano, že to tam vyčistím, jako vyleštím, no. Stačí jenom přidat jár na nohy. A můžeš rovnou bruslit. Tak co, máte nějakou otázku tady na pány? Já mám otázku. A co takhle inekční stříkačky po Praze, po parcích? Protože já jsem se rozhodla poprvé chodit po parku a hned jsem našlápla skoro. Takže otázka je na inekční stříkačky poházené po parcích, kde nepozorní lékaři zanechají po ošetření pacienta zdravotnický materiál. Takhle, bosochodec, který je zvyklý chodit takhle, tak zpravidla si dává pozor pod nohy. A za druhé teda ta volba terénu, já nevím, u toho hlavního nádraží, jak tam vlastně jsou ti lékaři pod širákem, tak tam bych byl velmi opatrný, nebo radši jdu po tom chodníku, kde vidím, teda kde co je nebo není. No. Naštěstí teda zatím jsem nešlápl na žádnou jehlu a doufám, že se mi to nestane. Mně říkal jeden člověk... Já jsem žádnou nepotkal, takže... To máš dobrý. Mně říkal chlapík, který chodí celoročně voz, že člověk se zraní pouze tehdy a pouze v takovém místě chodidla, pokud jaksi k tomu je nějaký důvod, jaksi vyššího typu. To znamená, že pokud by došlo k nějakému zranění, tak jde spíš o to, kde to zranění nastalo, v jakém, na mapě chodidla tedy myšleno. Takže vlastně akupunktura. Jakási zpráva z hůry o tom, že tady něco není vyřešeno. A on říkal, jinak se prostě nezraníš, protože ty nohy už vlastně vidějí. Tam se potom děje taková zvláštní věc, která se obtížně vysvětluje, jako by ta chodidla skutečně sama volila tu cestu. Konec konců, tak je to ve starých příbězích, šel tam, kam ho nohy nesly. Předpokládá se bosé nohy tehdy, v té době, protože ty nohy jakoby hledaly ten terén. To, o čem mluvil Igor, v případě těch nevidomých, je velmi trefné, protože když člověk chodí bos, tak zjišťuje s velikým úžasem rozmanitost povrchu a teplot terénu. Který jsou někdy velice překvapivý, protože někdy se velmi podivíme, že člověk v místě, kde by očekával chlad, najednou zjistí, že hřeje podlaha, najednou zjistí, že někde třeba je nějaké vedení teplovodní pod podlahou. A to všechno s takovým jakoby úžasem a radostí se dá objevovat na boso. A v tu chvíli si člověk uvědomí, o co všechno přicházíme, když ty boty máme na nohou, o kolik informací přicházíme. Přesně a je k tomu historka o té staré Indiánce, tedy skutečná historka, kdy staré paní indiánské, která chodila celý život bosa, koupili ušlechtilí lidé boty, aby prostě konečně aspoň tedy, než zemře, okusila to blaho té úlevy. A ona si tedy, protože byla jaksi slušná, tak si ty boty obula, chvilku v nich chodila, pak si je zula, zahodila je. A oni se jí zeptali, proč jste to udělala, nebo proč si to udělala. A ona řekla, bylo to, jako byste mi zavázali oči. Protože ona těma nohama vlastně znala ten svůj terén. A pokud se člověk pohybuje ve známém prostoru, na nějakém pravidelném tedy terénu, tak opravdu ví, kde je, právě jenom tím dotykem s tím terénem. Pak se může pohybovat třeba i pod mě velice, velice zkušeně. A ty nohy se stávají vlastně jakýmasi ušima nebo očima těla. Ano, to je třeba jedna z věcí, která se doporučuje u nevidomých, a sice mít boty s tenonkou podrážkou, aby se daly vnímat
třeba rozmanitosti v terénu a podle toho se třeba orientovat. No. Mm-hmm. A Jarda teda měl velkou pravdu v tom, že obutý turista přichází o strašně moc prostě věmů a zážitků. Já tomu říkám, že turistika na boso má prostě takový třetí rozměr. Najednou prostě cítíme teplotu toho povrchu, strukturu povrchu, cítíme, že potůček je jaksi tedy studený, že, jo? Že tráva je hebká, je hličí, že je takové jemně masírující. Je to zkrátka taková přirozená akupresura a dokonce i zadarmo. A František se hlásil před chvílí. Už jsem to zapomněl. Já možná ještě k té ceně, jo. Já už jsem si 4 roky nekoupil boty. Ušetřil jsem za to teda balík peněz. A znám k tomu jeden takový vtípek, a sice je staříček prostě v obchodu s obuví, a jak si tam prostě zkouší nějakou tu botu, tak si prostě upšoukne a omlouvá se, jako promiňte, jako je mi to trapné. A prodavač na to říká, to nic, dědo, až se rozvíte, kolik ty boty stojí, tak se poděláte úplně. Ale možná, že se dá říct, že pokud by se někdo zajímal o tu bosou chůzi, že si myslím, že je možný přejít přes ten typ bot, které jsou tenkopodrážkový, ať jsou to ty Vio Barefooty, nebo někdo nosí, třeba tady máme diváka v pěti prstech, pravidelného diváka, pravidelně pětiprstového, tak existují typy bot, přes který člověk může se jako přeladit vlastně na tu bosou chůzi, protože asi ten problém je, že, jak jsi to říkal ty, člověk do toho vstoupí tak jako hr trošku a pak se třeba poraní. Já mám kamaráda, ten se rozhodl, že bude chodit bos, šel 20 km a obroušil si chodidla do krve, protože ty nohy na to nebyly zvyklí, prostě nebyl to úplně dobrý nápad. Takže to chce taky asi postupně, ne? Kdybyste chtěli doporučit nějakou metodiku pro lidi, kteří teda chtějí chodit bosy, chtěli by víc chodit bosy? Takže ze své zkušenosti bych doporučoval, aby ten člověk jako se vzdal té myšlenky, že něco musí vydržet, že něco musí dokázat, že když už si něco řekl, takže i kdyby trakaře padaly, takže to musí vydržet. Protože to právě vede k takovýmhle ošoupancům a zbytečným bolesti a nepříjemnostem. Ale ve chvíli, kdy už cítíme, že prostě to tělo nám říká, hele, jako fakt na to ještě nemáš, nebo není na to vhodná konstelace, tak si ty boty vzít, není to žádná hamba, nebo to není prohra, nic takového. Prostě se obout a pokračujeme dál v tom výletu. A já bych se ještě vrátil, když takhle jsem se dostal k tomu slovu. Tak s tou indiánkou trošku bych na to navázal, protože tím, jak vlastně těma chodidlama člověk vnímá ten další rozměr, tak jsem si všimnul, protože já několik posledních let zahrádkařím a mám takovou velkou parcelu, po kterých se pohybuju výhradně anebo skoro výhradně bos. Zjistil jsem, že na to ta země reaguje tak, že na těch místech rostou i rostliny, že se jakoby změnila struktura a skladba těch rostlin, kterými tam rostou. A je to proto, že ta země si mě tak jako načítá, prostě ví, co já mám kde za problém, kde mě jako ta pata tlačí, že jo. A hned vyraší rostlina, která by, a co já jsem nevěděl, jsem si říkal, zase mi tady roste ten plevel, že jo, pojď. No ale potom člověk si vezme ten atlas a říká si, ha, přeslička rolní a teďko si načítá ty a to by mohl být můj problém. A teďko kopřiva, no tak pojď a to. A teďko jsem to tak jako vychytával a zjistil jsem, že vlastně si vytahávám všechny ty důležité léčivky, které mi tam ta příroda prostě posílá, že jo, abych já se vyléčil. Takže jsem na to změnil. A vyléčil z čeho? No tak jako ne, že by byl nemocný, ale tak každý má nějaký, jakoby něco, víš, jako takovej. Jakože cítí, že třeba někde něco není úplně stoprocentně v pořádku. Takže vyladil. Takže vyladil, ano, vyladil, ne vyléčil. Jinak jako no, já no. Jsem zdravý, jako nic mi není. Ty jsi mi totiž tvrdil, že od té doby, co chodíš bos, tak jsi pořád zdravý. Já jsem pořád a zdravý. A že pak, když obul si bot, tak v botách, tak onemocněl. To je pravda, no. Jo? No já jsem chodil na, teda to bylo paradoxní, tak jsem chodil na reflexní terapii, masáže chodidel a tam jsme museli chodit obutý, že jo, protože... Tak to je logické. Je to logické. Masíruje se bota. Masíruje se noha, takže vlastně tam jsem si nasadil ty boty a to bylo právě ještě pořád v tom extrémním období. No okamžitě mě to položilo, prostě hned jsem lehnul a týden jsem prostě byl v tak jakoby vážný nemoci, kterou jsem do té doby nepoznal. No a pak jsem se zase zul a zase dobrý prostě. Takže jo, takhle to funguje. No ale s tou přírodou. Protože ona je schopná, samozřejmě, protože to je organismus živej, stejně tak jako my,
tak spolu komunikujeme. A ta komunikace skrze ty nohy, tak se prostě dalekonásobně zvýší ta možnost spolu mluvit, komunikovat. Právě skrze ty různé povrchy, skrze různé teploty, skrze různé vjemy a ty masáže těch bodů, prostě to všechno na ten organismus působí. A je potřeba, nebo si uvědomit, že vlastně to je poselství, že je možný naslouchat tady tomuhle tomu poselství. Do doby, dokud jsem si to ještě neuvědomoval, jsem si říkal, no tráva, prostě je tohle dobrý. Ale ve chvíli, kdy jsem s nima začal komunikovat, nebo spíš oni se mnou, tak jsme spolu navázali takovej citlivý, jemný, hezký, krásný vztah. A teďko mám pocit, že ta země drží. Že prostě jsem jakoby její, že to není tak, že země by patřila mě, ale já patřím té zemi. A že se mě tak jako už pomalu vtahuje, že to cítím, že prostě jsme ve úzkém kontaktu. Jednoho dne prostě. Jíte? Jo, já bych se k tomuhle možná připojil. Já taky komunikuju s tou přírodou, s těmi drobnými tvorečky, občas s nima komunikuju, takže je zašlápnu nechtíc. Ale mnohem víc se tedy vyhýbám různým těm slimákům a mravencům, než když jdu v botech. Tedy. A jak Franta komunikuje se zemí? Máš takový pocit přes ty nohy? Tuhle mravenec v trenýrkách, víš, jo? A jíte, kluci, jíte rukama nebo příborem, když máte rádi bosou chůzi? Jsem nepochopil, jestli jako jídlo nebo... Jídlo, no. Jestli se dotýkáš jídla přímo rukama, anebo jestli potřebuješ příbor na to jídlo, co ti je milejší? Jako? No, podle toho, co je to za jídlo. Polívku je nelžící. A párek jim rukou. Ono to vypadá s polívkou jako tak samozřejmě, ale asi dobře víte, že národy přírodní polívku z misky pijou. Že jo? Samozřejmě, že ji nejedí lžící. Mají misku a vypijou to, protože nepoužívají tenhle ten typ kontaktu. Já si myslím, že to je podobný jako u bosých nohou. Když se člověk dotýká víc toho jídla, samozřejmě, že to je kaše třeba, tak je to komplikovanější. Tak ten zážitek je taky jiný, než... A pak, už je, že jo, pak jsou zastánci dřevěných příborů, zastánci hůlek, že hůlky jsou jako ty prodloužené prsty. Někdo pořád ještě jí těmi kovovými věcmi také. I to se může stát. Když už jsme u těch lžic, tak to mi připomnělo takový ten vtip, jak návštěva se ptá, máte lžíci na boty? A paní domácí říká, ne, my boty nejíme. No. Jednou si ze mě udělala takhle legraci manželka, sice odjížděli jsme na dovolenou, a ona mi, představte si tu hrůzu, do tašky přibalila prostě obouvací lžíci. Ze srandy prostě. Jo, ty bys měl nosit na krku. No. Ty bys si s ním měl chodit. Ale s tím vtipem, já promiňte, že teďka odbočím trošku, ale chci to povědět, je to čerstvá historka. Já jsem se vrátil včera z Chorvatska a byli jsme tam s rolničkou Soběslav a se sdružením Spolu rádi. Což jsou takové ty dovolené spolu s těmi lidmi, o kterých někteří tvrdí, že mají nějaký třeba mentální problém nebo postižení, nebo můžeme tomu říkat i dar nebo obdaření, prostě jistá odlišnost. A tam došlo k tak úžasné situaci. Včera se tančilo, je tady také jedna členka výpravy a může možná potvrdit tu situaci. A hrálo se na kytaru, zašly tance. A teď různě se vyzývali k tanci ti, co si myslí, že jsou normální, vyzývali ty, kteří jsou označeni jako teda odlišní. A byla tam taková dvojice, Jirka a Sára. A Sára, ti spolu jakoby žijí, mají se rádi, nebo hovoří o sobě jako o manželích, nebo dokonce možná jsou manžele, já vlastně nevím. A Sára je autistka, nebo se to o ní říká, že je autistka, se to tak jako povídá. Ona mluví takovým vysokým, rychlým hlasem a Jirka je takový naopak rozvážný chlapík. A to je to taková nerozlučná dvojka, hodně tam času tráví spolu. A došlo k situaci, kdy jedna z dívek, tedy která byla zařazena mezi jako ty normální, přišla před toho Jirku a řekla, chceš si zatancovat? A on řekl, ano. A vzal Sáru a šel tančit. A
A to prostě nevymyslíte. To je řešení, který... Proč se tomu smějou, když to nepochopil? Franta, proč se tomu smějou všichni? No tak, smějou se tomu proto, že když ty někoho vyzveš k tanci, tak on většinou jde tancovat s tebou. Jako v takovým tom trochu trapným jako způsobu starým, jo. Smím prosit, ano. Ale v tom novým revolučním právě... Představte si, kdybychom takhle reagovali na všechno, jo. Kdyby někdo se nás snaží vtáhnout do nějaký svý jakoby hry, zeptá se, že jo, máš chuť hrát fotbal? A my řekneme, ano, a odejdeme s někým hrát fotbal. Jo, ho tam necháme. To je vynikající ta vize. Mimochodem, tenhle ten Jirka je opravdu autorem proslulé léčivé věty, léčivého řešení, kdy loni na tom zájezdu se Sárou kráčeli přede mnou a já jsem prostě neodolal a poslouchal jsem jejich rozhovor. A večer se mělo konat nějaké posezení u ohně a Sáře se tam nechtělo a Jirkovi se tam chtělo. A teď probíhal tento rozhovor. Sára říkala, já jdu na mámou. A Jirka řekl, co říkáš? A přitom kráčeli. A ona říkala, já jdu na mámou. A Jirka řekl, já ti nerozumím. A ona řekla, já jdu na mámou. A on řekl, ty jdeš za mámou. A ona řekla, no, já jdu na mámou. Poněž tam měla sebou mámu. A Jirka řekl, já jdu k tomu ohni. A ona řekla, ale já jdu na mámou. A Jirka řekl, to nevadí. Takže to Jirka je velký učitel v tom, jak řešit situace a přichází opravdu s úžasnými zastřešujícími řešeními, které jen tak někoho nenapadnou. A od té doby tuto tu větu to nevadí, taky tak používáme s přáteli v nějaký vyhrocený situaci, kde někdo něco takového jako řeší. To nevadí. Tak to byla taková odbočka, promiňte. Jenomže jestli můžu teda, to se stalo předevčírem a ještě to tak ve mně pořád. Jestli můžu k nějaké té metodice, jak teda začít, no? Tak já jsem nějakou metodiku sepsal, dokonce pro klub českých turistů. A je to vlastně takový návod, jak začít s tou zdravou, pohodovou a zajímavou pěší turistikou na boso. Je tam jednak kapitolka k motivaci, jednak k bezpečnosti, jednak k té technice chůze, k plánování výletů, jsou tam i hry. No a mimo jiné se tam píše teda taky, že se má začínat někdy, že jo, v teple, v pohodlném, bezpečném prostředí a že to trvá nevím, tak 3 měsíce, než si ty nohy zcela zvyknou a začnou být odolnější a odolnější. No. Tam se to potom zvrátí v takovou, já jsem kvůli nim, kvůli tomuto pořadu chodím celý jaro bos i po Praze, takže už někde i napsal, že jsem se zbláznil, nebo takový nějaký článek. A já jsem chtěl tak chodit, abych teda opravdu si to ověřoval, jaký to je a když tady budu s klukama sedět, tak abych mohl nějak mít svoje pocity. A protože delší pár let už tak si chodím bos v létě, že jo, samozřejmě přes léto, jo, přes zimu v těch sandálek, tak jsem letos poprvé zachytil takový signál od svých nohou, že už ty boty opravdu nechtějí. Že jsem třeba právě z nějakého důvodu jakoby společenského si třeba nazul boty. Já nosím ty boty, snad to mohu říct ten název, snad se nikdo neurazí. Jsou to ty Vivo Barefooty, takové ty jakoby žabky a mezi znalci se jim říká pičusky. Protože je to podle vzoru Kristusky samozřejmě, ale ty boty mají takový žlábek prostě mezi palcem a ostatními prsty. A je to takový slangový výraz. Já jsem se proto nadchnul, protože jsem ten název neznal. A když jsem v těch botách poprvé vstoupil někam, tak on, já mám pičusky. A teď já jsem to chvilku nepochopil, jo? Já jsem to proč tak jako... to nějak týká mě, nebo jak to... A pak jsem se lépe zahleděl na ty bodky. No, tak jsem si je někde tak jako nasadil, že aspoň tam přijdu, aspoň v tomhle. A právě jsem jasně cítil, jakoby, že to je prostě už jako nudný pro ty nohy a chtějí chodit bosy. A teď jsem běhal v tom Chorvatsku na boso pořád a tam opravdu skutečně z toho domu, kde jsme bydleli k moři, vede cestička po opravdu jako nejpitomnějších kamíncích, které existují,
Vypadá to jako takový ten asfalt, takový kamínky zalitý asfaltem, ale jsou to opravdu nějaké velmi ostré kamínky, takové opravdu intenzivní. Jo. A já tam tak jako po nich chodil s těma rozpálenýma nohama, z toho horka bylo 34 stupňů ve stínu a někdy ten čtvrtý den pobytu jsem si říkal, že už fakt ty nohy mě bolej, že prostě jak tam chodím po tom horkým, že jsou takový jako už jako přecitlivělý, takže jsem obul pičusky a kráčel jsem, no a cestou zpátky už jsem je zůl. Už prostě jsem se radši těšil na ty kameny, radši na ten zvláštní zážitek toho určitýho, právě té masáže, toho setkání, který mě najednou začal chybět. Franto. No jenom, jestli k té kamenné cestě byla jenom takhle a okolo něco příjemnějšího? Právě že ne, tam byla takhle. Dvě zdi, to byla příjezdová cesta i pro auta. A pak tam byla jenom tenhle ten asfaltíček s těma kamínkama a pak takový jenom kousíčky z kamenů plochých, takových polovyvrácených, takže se tam dalo chvilku vyhnout těmhle těm kamínkům, ale v zásadě si po nich musel jít prostě. Bylo to, nešlo to jinudy. No. Ono si to tělo samo hledá takovou jakoby nejschudnější, nejpříjemnější cestu, aniž by tomu člověk musel věnovat pozornost. Takže třeba jdete, povídáte si a jdete po měkoučkým, zatímco ten, co jde vedle v botech, tak tam někde přes ty šutry, že jo, se tak nějak to... Takže to... Taky když si... tam je ta alternativa. Když tam je ta alternativa, je samozřejmě. Jo. Když tam není, no tak jdete oba, že jo, po šutrech. No. Ale ještě jsem chtěl... Tam je otázka. Mě by zajímalo, jak správně chodíte. Otázka je, jak správně chodíte. Jak vůbec chodíte, jako... No tak, tak normálně. Jako to je záludná otázka tohle, no. protože samozřejmě chodit správně po čtyřech, není, jedině po čtyřech. Protože jako tadyhle homo sapiens jako není jednoduchý. A já jsem byl na kurzu správné chůze, nebo v vozovkách jako správné chůze, a tam jsem zjistil, že podle této metody jako samozřejmě vůbec neumím chodit, natož ještě běhat, jo, to úplně jako vyřízíme. Takže jsem, to byl nějaký Rus, teď už nevím jeho jméno, který přišel tady s touhletou revoluční metodou. A sice ta spočívá v tom, že my jako při té chůzi se mírně předkloníme, to znamená, že to těžiště celé těla posuneme trochu dopředu a ta hlava určuje směr té chůze nebo běhu. To znamená, že jakoby jsme trošičku takhle... Tak hodně, ukaž to. Jakoby, no, tak. Tady takhle, no, ale buď za mikrofonem, prosím tě. Jo. Jak hodně se teda předkloníš správně. To znamená, že jako a... při tom běhu jsme prostě jakoby asi takhle. No, vypadá to vypadá, divně. To vypadá správně, ano. Jo, vypadá to správně. A to samý jako i při té chůzi. A teď konc, takže ona nás to jako běhla. A kam jde hlava, tam jde tělo, že jo? A takže tady tohohle z toho kurzu jsem se zúčastnil. A co ti na tom nešlo? No tohle to mi šlo, ale do té doby jsem tohle nedělal. Aha, je takhle. A což jako při té chůzi to nějak nevyužívám, tam chodím, samozřejmě obujete si boty, a ten styl chůze se úplně radikálně mění, protože většina sportovních bot má vysokou podrážku, nějaký výstelky, různý klemby, nějaký polštářek vevnitř. To znamená, že třeba při běhu to je nejvíc znát. Já už bych nedokázal běžet v běžeckých botech, protože to je tak nepřirozený pohyb, že to nejde prostě. Od doby, co jsem se naučil běhat na boso, díky vlastně tobě, protože jak jsme se bavili poprvé, tak já jsem říkal, že dělám jako všechno bos, ale jako na běhání tak nějak to ještě není. A ty jsi říkal, no ale všichni africký nejlepší běžci tak hlavně trénují tak, že běhají bosy. Jsem si říkal, no jo, já sice nebudu asi nejlepší africký běžec. Nicméně jsem se jako inspiroval a začal jsem od té doby běhat jenom na boso a bos. A když jsem si třeba párkrát takhle zkusil vzít nějaký ty boty, tak prostě to nešlo. Prostě nejde běhat už s botama, protože ta pozice nohy je úplně jiná. Přirozená, běží se spíš přes špičku než přes patu, zatímco v té botě člověk jako přece jenom tím tlumením tak nevyužívá tu evolučně geniálně vypracovanou samopružící vlastnost těla, který je postavený k tomu, aby to dokázalo bez jakýkoliv opory. A tím, že mu tu oporu dáme, tak tady ono bot tohle tu vlastní schopnost přichází. No a tak postupně se zase obnovuje a teď už si neumím představit, že bych běhal prostě v botech. Takže tady to je jedna z věcí, kterou cítím a vnímám, že to funguje. A k té správné chůzi já se snažím chodit tak, aby mě to bylo pohodlné, aby mě to vyhovovalo. Snažím se ulevit si tomu tělu natolik, aby prostě šlo bez nějakých zbytečných křečí nebo
aby mě netáhlo někam, kam nechci. Prostě neumím asi líp odpovědět tady na tu otázku, jestli chodím správně. Ze svého pohledu chodím nejlíp, jak umím. Ono se většinou doporučuje dělat prostě kratší kroky a našlapovat buď na špičku, nebo na klenbu, na plochom, nikoli na patu, hlavně na tvrdém povrchu. No a ještě, jak tady vlastně Pavel hovořil... Ale jste na mysli ještě něco onačejšího? No, asi tohle, jako já to taky objevuju a přijde mi, že na tvrdých povrchách jako to vlastně nejde chodit, tak jak je člověk z druhé potrhy. Nejde, no, to nejde. Nejde a zkoumám, jak chodit jako správně. Jako přes patu to jde na měkkém terénu, když je měkká hlína nebo tak, jo. Ale na tvrdém povrchu jedině přes špičku nebo na plocho. Já si myslím, třeba ta bosá chůze správná se pozná podle toho, že vlastně není slyšet. Jo? Řada lidí prostě i na boso, třeba někde na koupališti chodí prostě takovým tím způsobem bum plesk, kdy nejdřív narazí prostě ta pata a pak pleskne ten zbytek plosky nohy. Jo? Zatímco zkušení bosochodci prostě našlápnou nejdřív na špičku nebo prostě na tu klembu na plochu a vůbec nejsou slyšet. Žádný bumplesk. To se zaposlouchám skvěle. To je samozřejmě, je to ten indiánský styl, že potichu, nenápadně. A já si myslím, že vůbec není špatný. Mě třeba to často nutilo k tomu, když jsem zul boty, abych spíš jako běžel, než šel. Mně přišlo pohodlnější takým jakoby lehkým klusem běžet, protože jsem zvedl tu patu úplně a po špičkách jsem si jako začal tak jako pobíhat, což šlo znervozňovat moje kolegy z divadla, když se mnou někam šli a já jsem jako pořád běžíme. Tak jim přišlo, že už fakt jsem opravdu jinde. Ale zdálo se mi, že právě pro ten nácvik, pro ten zvyk, pro tu změnu toho zvyku, mně přišlo přirozený běhat jako po špičkách. Vlastně. Oni tak to dělají děti, že jo? Když se podíváš na děti, když bychom se bavili o přirozené chůzi, tak děti, než se naučí chodit v botách, tak chodí po špičkách. Dokonce někdy až tak jako extrémně, tak jako legračně. Vidíte dítě, jako úplně, počky, no. Oni jdou, jako by měli nějaký tam vysoký podpatek a teď tak jako zvláštně chodějí. Taky tak jako cupitají, tak jako by pobíhají, že jo? Mají ty pokrčený kolena, nepropínají koleno, celý těžiště mají níž vlastně, spuštěný o něco, než jak my jsme zvyklí. Jakoby tak zvláštně se pohybují víc při zemi a hlavně s tím stále aktivním těžištěm. Jo. Protože jakmile člověk propíná koleno a tu nohu napne, tak ztrácí vlastně kontakt. V tu chvíli, na chvilku, ztratí tu schopnost toho stále plovoucího aktivního těžiště. Takže třeba si myslím, že i proto je zajímavější potom jako pobíhat, poklusávat, protože ta noha zůstává pokrčená, ona tam nedochází k tomu propínání. A líp taky ožívá ta achilovka, nějakým způsobem začíná být víc jako zatěžovaná a ta noha začíná měnit vlastně celý svůj způsob, jak je stavěná, protože ona se jakoby trochu proměňuje pak ta noha, že jo? To chodidlo, klemba, to všechno... Smrad. Co, jak to myslíš, smrad? No není potom, když není. Na boso. Potom. No. Potom není. A předtím? Předtím byl. A tak. Takže může i noha vysmrdět během bosé. Pokud se třeba člověk nešlápne zrovna, že je to je právě to, nás rozděluje. Kdo je tady ještě z expertů hele, na bosou chůzi na správnost? Není tu nějaký lektor bosé chůze, který by přímo předvedl? Co? Ne, já bych možná jenom chtěl dodat ještě k tomu, že bosá noha je v zásadě mistrovské dílo evoluce, které vlastně 6 milionů let vyvíjené pro chůzi po dvou na boso. Jo, zatímco vlastně boty, moderní obuv Evropa údajně zná tak 500 let a ještě mnohem méně let. Lidi chodí stylem, že ty boty nosí všichni všude a pořád. Jo, takže noha není dělaná na to, aby chodila v krabičce. Noha je dělaná na chůzi na boso. Já jsem taky zjistil, že jsem si kupoval o 3 čísla menší boty celý život. A myslel jsem si, že mi jsou velký předtím, že jo? Ale jakmile prostě člověk si zvykne na svobodu toho, jak se ta noha může roztáhnout, tak všechny boty, které jsem měl, tak byly nepoužitelné, protože byly prostě o 3 čísla menší, přestože mě byly jako na dílku akorát, no ale prostě tam nebyl prostor. Takže
Vlastně jsem teďko na čísle 14 momentálně. 14 to je dětská bota, ne? No to už jsou jako futrály. To je 50? Takový. To nevím kolik, no prostě 14, jako velký boty to jsou. Jo. Hodně velký. No jako z čísla 10,5, 11 jsem se dostal rázem na 14, aniž by mě noha vyrostla. Abych se v tom cítil, jako, když už to mám na noze, tak jakože tak nějak jako budíš. A nevypadá to nějak nejapně? Vypadá to nejapně, no já nevím, člověče. Ne, já to říkám, protože když jsem si kupoval ty barefooty právě na tenis, tak prodavač mě začal nutit, aby byly mnohem větší, než jsem já chtěl. Já jsem si ty boty jako nazul, teď jsem říkal, tak dobrý, já mám tam palcem a ne, tohle je malý. Já říkám, co je, já bota je úplně pohled, ne, tam musí být místo. A teď mě dal takový divný boty. A já jsem si říkal, tak to se ze mě chce udělat jako opravdu nějakýho klauna na tenisu, že já tam budu pobíhat jako kapna loutvema. A s odstupem doby mu musím dát za pravdu, protože jsem, tak a zase, že jo, tenis. Šel jsem to hrát v těch botách a kolegové, co jako, že mě to bude bolet, že tam není žádná podpatek, žádná výstelka, nic. Tam je ta tenoulinká podrážka prostě placatá. Pak jsem se dokonce dozvěděl od prodejce, že přímo ty boty vyvinul hráč, který hrál tenis a právě protože si zvrtával nohu, tak zjistil, že si ji zvrtává, protože má vysoký ten, vlastně tu podrážku. Že z té vysoké podrážky ta noha se jako zvrtne, zatímco když ta podrážka bude nízká, uvažoval, tak ta noha se nemá kam jako přes co vyvrátit. No a vyvinul si tyhle ty boty. Já můžu potvrdit v tom hraní. Já jsem dokonce přemlouval předsedu volejbalového svazu Zdeňka Haníka, aby to začali zavádět, tyhle boty, jo, pro sportovce, aby to zkusili, aby vzali nějaký tým. On říkal, máme problém, máme smlouvy reklamní, že jo, s výrobcem Adidas, já říkám, tak ať Adidas vyrábí tyhle boty, jako, kde je problém, to se ať vyrábí jiný boty, ať tam značka klidně zůstane. No a pořád by mi to zajímalo, co by se dělo, jestli by bylo tolik potom nemocí kyčlí a kolen, kteří mají třeba vrcholoví sportovci, třeba volejbalisti, jestli by tak byly přetížený kyčle a kolena, kdyby používali tyhle boty, ty jednoduchý tenoučký boty, jestli náhodou ta zranění kyčlí a kolen nejsou, nebo ty zátěže, jestli nejsou právě způsobeny těma příliš vyměkčenýma, vylepšenýma botama, který vlastně ve výsledku působí proti klembě, uvolňují klembu a tím ta noha zvyšuje tlak vlastně v touze došlápnout na tvrdé, že? Protože noha se chce odrazit od tvrdýho. A když Nike přeměřovali ty tlaky v chodidle a v noze, tak zjistili, že právě v té chráněné botě s tou měkkou podrážkou ta noha přidupne vlastně jakoby na dvakrát, protože došlápne na to měkký a pak ještě hledá ten tvrdý odraz, který nutně potřebuje k tomu, aby se vlastně odrazila od něčeho. A oni zjistili, že právě v té měkké botě ta noha zvyšuje tlak uvnitř sebe samý a to působí na ty klouby. Takže by mě velmi zajímalo, co by se stalo za pár, za pět, za 10 let, kdyby začali hrát volejbal a takový ty sporty, který lze, basketbal. Že jo, na... Ano, pojďte na hlas. Ne, ale abyste byla slyšet, víš, o to jde. Hraju backbadminton na bosu. Mm-hmm. Jednou bejně je bez problémů. Ale myslím si, že problém je v tom, že ta noha vnímá právě ten povrch. Takže ty zranění spíš jsou to, že člověk nejde do těch extrémů potom. Mm. Že prostě to tělo řekne a dost. Mm-hmm. Tady dělám sice smyčku, ale jdu dál nejdůležitě. Přesně. Jako ty lidský cesty, které my jsme vyrobili s kamínkama, asi všim hodně jsou trošku nečekonatelné. Čím to vůbec. V zásadě jste přesně posochotka taková. Jo. V zásadě přesně tohle popisuje i doktor Howell v té knize Na boso, kde dělali dokonce nějaký výzkum a dobrali se k závěru, že prostě super špičková, super drahá překomplikovaná bota znamená pro běžce asi o 123% vyšší riziko nějakého běžeckého zranění. 123%? Jak se to počítá? Nevím, jak k tomu došli, to netuším. Než prostě levné kecky, které nemají žádné prostě vychytávky, žádný mikročip v sobě a tak. No, tak. Ale ještě abych se vrátil k těm botám, jak vlastně způsobí nejrůznější bolesti. To určitě všichni znáte, jo, třeba odřeniny. Tak těm botám já říkám mydlářova bota. Jo. Že prostě způsobuje různé bolesti. Pak ještě vlastně dělím boty na další skupinky, a sice na jedličkovou botu.
která vlastně mrzačí nohy. To všichni známe, možná ty vbočené palce a ty prsty jeden přes druhý, jak jsou ty úzké špičky. Pak mamutíkovou botu. To jsou takové ty vysoké podpatky, ve kterých chodí některé dámy. A vypadají jako, když jsou po mozkové obrně, prostě ta chůze je úplně deformovaná. A pak ještě Petryho boty, ve kterých si teda lidé pěstují sami své plísňové antibiotikum. No a mám k tomu tady poznačené nějaké vtipy, třeba k těm mydlářovým botám. Se ptají chlapa, proč nosíš o 3 čísla menší boty? No a chlápek na to odpoví, no, žena mě mlátí, děti mi utekly, prostě jsem v exekuci a tak dále. A moje jediná radost večer je prostě sundat si ty boty. Jako taková ta úleva. No a k těm Petryho botám určitě znáte všichni hlášku paní Heleny Růžičkové. Táto, ty se zul, že jo? To je smrad, že by jeden pad. A setkal jsem se i třeba i v jednom zaměstnání s tím, že zaměstnavatel, když nabíral nové zaměstnance, tak důrazně kladl novým pracovníkům na srdce, že jak si jim nemají smrdět nohy. Jo? A dával vždycky k dobrému takový příklad, že prostě měl jako zaměstnance takovou dámičku, jak ze škatulky prostě, ale když si zula ty kozačky, tak to byl prý 3 měsíce nemytý dřevorubec. Takže jak on to jako dělal takový pohovor s očichem? No, v zásadě, no. Mě teda, já když jsem se v práci pohyboval bosky, v jedné práci, tak jako mě nařkli, že jako smrdějí nohy, jako říkám, nohy nesmrdějí. A oni říkali, ale nohy smrdějí každému, tak já jsem říkal, tak si čuchněte. Tak si čuchněte, no nečuchli, ale pak dali pokoj, no. Ano. Ano. Vy jste mluvili o tom kontaktu s přírodou a o tom vnímání. Tak se chci zeptat, jak je to ve městě. Jako umím si představit komunikaci se zemí v přírodě na zahrádce, ale v Tak ve městě to je o něco tvrdší, ale zase to záleží na tom, jak to má člověk v tu danou chvíli nastavený. Jestli vlastně si vytvoří nějaký ten blok, že no město to vůbec, to je mrtvý prostě. A nebo jestli je ochoten připustit, že i ten beton, ten asfalt, ty dlažební kostky mohou hovořit. A vzhledem k tomu, že tím městem prochází daleko větší množství lidí a je tam teda i nasáknutý daleko víc energie, tak jakoby pro mě teďko z mýho pohledu to město daleko víc křičí. Ty povrchy, kterých se dotýkám ve městě, tak jsou takové naléhavější. Prostě je tam nějaká energetická stopa, kterou já vnímám intenzivně. Potom je otázka, jestli to jakoby je pro mě příjemný nebo nepříjemný, to už je zase na základě toho, jak jsem momentálně v té dané situaci naladěn. Ale spíš než takhle to město, tak samozřejmě třeba pejskaři je takový jako téma. Protože... Co pak pejskaři? No co pak pejskaři? Ty jsou většinou v pohodě. Ale tady se právě dostáváme do takového základního rozdělení mezi lidi, co boty nosí a co je nenosí. Lidi, co boty nosí, tak se vždycky, když se něco nepovede, tak si řeknou, tak jste zase šlápli vedle, že jo. U nás je to tak jste zase šlápli do, že jo. Prostě je to obráceně. A mně se to stalo teda dvakrát v životě, že jsem takhle našlápnul. Můžu to říct? Co? Hovno. No hovno. Hovno je slovo, které vždycky obhajuji, protože znamená pohodu. Je to od slova hověti si. Pohověti si. A v momentě toho vylučování cítí člověk tak nádherný pocit, že je mu prostě úplně hovno. Krásně si hoví. A to je význam toho slova. Takhle je to slovo vytvořeno. A to, že se z toho stalo slovo sprosté, to je jakási deviace lidské mysli, která vytvořila z mnoha posvátných symbolů nadávky. Že jo? Takže my se pohybujeme v takovém úplně pomateném světě, kdy považujeme za sprostá slova
slova, která znamenala pro předchozí civilizace nejposvátnější papů. Symboly, že jo. Takže hovno já obhajuju, to je příjemná věc. Většinou člověk jednou denně se s ním setká. Nedošlo. Dvakrát někdo, že jo, klidně. Takže není to něco, co by jaksi k nám nepatřilo. Každý ho momentálně máme ve střevech teďka v tuto chvíli. Takže si myslím, že je dobré o něm vědět a úplně se ho neodříkat. On je to jako ze začátku docela příjemný pocit. Protože... No! Vidíš! Protože určitě znáte ten pocit, když třeba doma hněhněte to těsto, že jo? Teď vám to prolejzá mezi těma prstama. Je to takový jako příjemný pocit. Když se to stane na nohách, tak jako máte tam tu synapsi s těma Vánocema chvilku, která teda za chvilku vymizí, to je pravda. Ale měl jsem takovou hodně dobrou historku. Chodil jsem na svých cestách, někde mám dojem, že to bylo v Londýně, kolem nějakého takového jako krámku, výlohy, a tam, tak vždycky jako ráno, já jsem tam chodil běhat kolem, a tam postával takový hlouček lidí a tak jako vždycky tam jako by vzrušeně chvilku debatovali, pak se nějak jako rosto, dívali se do výlohy, pak odcházeli, tak jsem si říkal, no, tak se taky podívám do výlohy. A tam byla výloha plná právě jako maket různých druhů, barev, konzistencí, a jako všeho možného prostě jako by těch jako raných výkalů. A bylo to tak jako pěkně rozškatulkovaný a bylo to rozdělený, u každého byl takový poměrně dlouhý popisek. A byly tam přímo jména nebo jenom jako... jako tvůrci. No, a nebo jenom jako zvířecí nebo koňské. Nebylo to jako lidský. Lidský samozřejmě. Lidský a bylo to nějaká jakoby vědecká práce o tom, jaký má tvar, vůně, vzhled a takovéhle věci vliv na zdravotní stav člověka. A byly tam takový hodně detailní ty popisky. A jako bylo vidět na těch lidech, jak se tam jako to, a teďko se dívají C1, aha, takže blbě trávím kukuřici, jasně, takže zapracovat na tom a na tom. A vlastně já jsem tam teda potom taky si vždycky našel, dneska jsem teda v té druhé kategorii, ty už tady s náma dlouho nebudeš. A vlastně bylo to tam hezky rozpracované. A myslím si, že to je jako výborný nápad, protože člověk tomu hovnu jako věnuje málo pozornosti. Je to pravda, mě nadchla kalendář zoologické zahrady, kde byly právě exkrementy jednotlivých zvířat. A to mě nadchlo, protože to vydal ten nový ředitel Bobek. Aha. Tam jsem si říkal, že má velký smysl pro humor. Já teda bych možná řekl, že trošku příjemnější je bláto. Jo. Tak určitě. Hlavně pro děti. Tak já jsem tuhle nemohl děti vůbec z bláta dostat. A Fandův známý citát je prostě v blátě s takovým slastným úsměvem, jako fuj, jsem to ale čuně. Výhoda je, že když chodíte na boso a jdete třeba s lidmi, kteří mají boty, tak oni se vyhýbají loužím a vy nemusíte. A to je velmi zvláštní takový pocit příjemný. To jsem si hodně uvědomil, tu svobodu bosí nohy a kde prostě skrz tu louži a bahínko a tam jako poskakujou tak jako opatrně, aby náhodou se toho nějak jako nedotkli. Tam je taky potom velký rozdíl. Ano, Františku. Já jsem jednou na výletě vymyslel prostě jako něco srandovního k tomu blátu. Fuj, to je ale hezké bláto. Fuj, to je ale hezké bláto, jo. No. Fakt je, ano. Že já jsem jednou šel... Pardon, otázka? No. Mě zajímá, když takhle třeba jdete někomu na náštěvu, někdo byl v nějakém tým bytě, má tam ten světlej koberec, jak to jako řešíte? Nosíte si třeba ponožky, že jo? Já mám... Oni vám dají ty své papuče, že jo? Možná trošku se jim nechce, ale... Já mám otázka, protože pro mě, ale jenom zopakuji pro jistotu. Otázka je... Jak to je na návštěvě, když člověk, který chodí celodenně, celoročně bos, vejde někam do bytu, kde mají třeba ten hezký světlý, mluvíte asi o vás, hezký, kde mají ten hezký světlý koberec, jak v tu chvíli prostě se to řeší vlastně? Tak já mám, jestli teda můžu, já mám svoje speciální návštěvní papuče u jako lidí, které mám vytipovaný, že jsou cimprlich. A takže, když třeba někam... Jako přicházím, tak většina lidí se zouvá, já se obouvám. Prostě je tam takový obrácený, ale v zásadě nosím si vlastní papuče k lidem, který vím, že nesnesou, abych jim tam šmajdal těma špinavýma nohama. Ponožky. Ponožky taky, no a to je takový náročnější do papučí vklouznu.
Tak je varianta třeba požádat o lavor, že jo, vodou. Správně podle indické tradice by žena hospodáře měla přistoupit a muži, nebo v té návštěvě, nohy omít. Ale, tak, to zavedeme. Ale pán Bůh s nima teda samozřejmě, protože to není tak jednoduchý. Já třeba sebou nosím vlhčené ubrousky, takové ty dětské, co, když jsou miminka malý, tak ono to vyčistí všechno a někdy se to hodí, no. Ještě jestli se můžu vrátit k té hygieně, jak tady někde byl dotaz v přítmě, já tam teda vůbec nevidím. V odborné literatuře se píše, že třeba holé dlaně jsou z hlediska přenosu infekce mnohem větší fojtajbl než bosá noha. Protože bosá noha je dobře, třeba zašpiněná prachem, ale v zásadě tou nohou nejíme, nedotýkáme se třeba obličeje a tak dále. Jo. Zatímco ruka, se kterou šaháme na madla, na sebe, na klávesnice, tak tam máme prostě miliardy nějakých bakterií a pak se třeba těma rukama najíme nebo si mimo těch sáhneme do oka na sliznici a mnohem snáze se prostě něčím nakazíme, než když jdeme byť i třeba málo po té Praze. Málo kdy nohou si šáhneš do oka. Na bose. To už člověk musel být opravdu fakir. No. No, to je právě to legrační, že? Takže správně bychom teda měli nosit celoročně tedy nějaké tvrdé rukavice. A nebo před podáním rukou s někým si obleknout rukavičku. Tak. Jako královna. Prostě nosit rukavice, nějaké pevné, aby se nám ruce nezranily a aby se nenamočily a aby se na ně nedostaly bakterie. Rytířské rukavice. Plechové, rytířské, pěkné plechové. Ono to je, mimochodem, to jistě, že víte, že taky jsou lidi, kteří se nezouvají na návštěvě, chodí. Je to takový trend, který je zaveden, že to někdo považuje za takový jako vlastně omezování, když je požádán, aby se zul, tak zase tenhle ten by se hold nebo bůl, no. Třeba ano. To není jakoby... Já si chci zeptat, jak to akupunkturu vlastně na to chodí, tam jsou určitý vody, které třeba souvisí s orgány, takže se říká, že to je jako zdraví, tak jestli... Otázka je na akupunkturu, body na chodidle, které souvisí s orgány v těle, tak, jestli to je teda zdravý, nebo může to nějak přispívat? V našem případě bychom se bavili o akupresuře, jenom stlačování bodu, protože punktura je přímo jako propichování, což se nám někde taky stane, jako ale většinou výjimečně. Akupresura, občas akupunktura. Takhle, ta akupresura se považuje za takovou disciplínu ne zcela jakoby ověřenou, už jenom proto, že vlastně každá mapa, kdo uvádí nějakou mapu prostě těch oblastí na chodidle, tak ty mapy se lišej. Nicméně prostě říká se, že to jako pomáhá, že skutečně nějaký bod na té plostce nohy pomáhá, když se stlačuje. No a já jsem si tuhle koupil knížku o reflexní terapii a v zásadě jsem se dobral k tomu, že je to hledání ztraceného. Je přesně to, co se prostě třeba za peníze v nějakém salonu tam jako dělá na tom chodidle, tak přesně to já dostávám, když chodím v přírodě na boso. No a z jakými orgány třeba se tam ty body souvisí, že dá se třeba podle toho jako zlepšit zdravotní stav. Zdraví toho orgánu. Tak já se trochu tou reflexní terapií zabývám a můžu říct, že samozřejmě ty mapy, jak to říká Igor, se různí, ale ve chvíli, kdy člověk získá cit pro to chodidlo, tak už žádnou mapu nepotřebuje, protože to chodidlo je mapa sama o sobě. A tudíž ve chvíli, kdy si vezmu do ruky nějaké chodidlo, tak prostě ani nekoukám, vůbec nepotřebuji nic vidět, protože všechno cítím skrze ten dotek. Takže vím přesně, kde je jaký místo, kde je jaký zatvrdlá část, kde je něco, co prostě, kde neproudí energie a jsem schopný to nějakým způsobem promačkat, rozmasírovat, uvolnit a ty výsledky potom jsou znát na celkové zdraví a hlavně pohodu toho člověka. Takže to funguje, každopádně každý říká něco jiného, což platí vlastně ve všech oborech vědních lidstva, prostě všichni tvrdí něco jiného, všechno funguje. Takže to mě přivedlo k názoru, že nejlepší je vlastní cesta a sám experimentálně zkoušet a přijít si na to, co člověku funguje samotným. A tím, jak člověk chodí po těch různých površích, které se neustále střídají, tak samozřejmě dochází k tomu neustálému stlačování různých bodů nepravidelně po sobě. To znamená, že v botech, které jsou nějak
uspůsobený, tak každý krok je de facto stejný. Zatímco chůze na boso, tak každý krok je vlastně taková premiéra. Úplně něco jiného. Tak, kromě stlačování bodů, tam vlastně dochází k nějakým třeba tahům, šikmo. Jasně. Když jdete v hlubším terénu, tak vlastně i mezi prsty prostě dochází ke stimulaci třeba tou hlínou nebo větvičkama a tak. No. Já si vlastně uvědomuji, že jak to o tom povídáme, tak je to pořád to samé téma. Že my jsme se jako civilizace, určitý typ způsobu uvažování, dostali do zvláštní pozice, kdy předpokládáme, že někdo ví, co my máme správně dělat, a že když se to od něj jako dozvíme, tak máme vlastně napůl vyhráno, protože nám někdo konečně to řekl, nějaký odborník, někdo, kdo se tím zabývá. Zatímco, když sledujete takový ty jako původní civilizace, ty starší bratry, tak tam často děti všechno zjišťují sami od toho dětství. A jsou tak jakoby mírně informovány o třeba k čemu je ta plodina, nebo k čemu je tohlento, ale takový ten experiment s tělem, pohyb, lezení, chůze, je hodně ponechán na nich. Tady jsme zmiňovali kdysi ten film Mimina, jestli jste viděli film Mimina, to je pěkný film, kde sledujete prostě miminka různých tradic, civilizací, od narození do té doby, než začnou chodit. Je tam nějaké africké domorodé dítě, japonské dítě, myslím mongolské dítě a nějaké americké dítě. A můžeme tam pozorovat, že naše civilizace, taková ta euroamerická, má nějaký zvláštní sklon neustále intervenovat do toho dítěte a neustále jakoby ho vést. Jakoby dítě samo nebylo považováno za tvora, který ví, co má dělat. A automaticky se předpokládá, že to vědí rodiče a ti rodiče nebo někdo starší. Tomu dítěti vždycky řeknou, jako, co má dělat. Seď rovně, takhle neseď, tohle nedělej, to se nedělá, to takhle to nevylevej. A pořád jakoby, nějakým způsobem ho jakoby, tak obtesávají do té podoby kýžené civilizované. A pak tam můžete vidět to africké domorodé dítě v tom filmu. A tam vidíte, že toto dítě se pořád vlastně vším zabývá samo. A že ta maminka tam jenom je přítomná a pozoruje ho. Je tam, kdyby něco. Ale to dítě jinak všechno oskušuje samo. A dokonce i to postavení se na nohy provede samo. Tam není prostě to, že by ho ta maminka brala za ruce. Tam není to, že by mu jako pomáhala. Prostě musí samo. Samo to udělá. A nápadné na tom africkém dítěti je, že je pořád v pohodě. To je v tom filmu čím dál tím nápadnější, že jsou ty různý prostřihy a tam se vsteká nějaký dítě, mlátí nějakou hračkou a zase stříká tam africký dítě si tam prostě klidu a tam si člověk může krásně uvědomit, jak my sami vůči sobě se chováme, když chceme něco zjistit, tak třeba začneme o tom něco číst, jako, co jako teda se o tom jako napsalo, nebo jak to jako vypadá, ta správná chůze třeba, jo, nebo tak. A asi ten nejpřirozenější původní způsob je, že to prostě zkoušíme. Že chodíme a teď zjišťujeme, bolí nás noha, bolí pata, tak asi tady něco dělám blbě, nebo lítka bolí, nebo nějaký sval, něco je namožený. A postupně člověk sám sebe uvádí do té dovednosti nebo do té schopnosti. A myslím si, že to platí prostě pro všechno naše konání. Že buď to máme tu možnost pořád od někud být někým veden, řekněme, že ten vrchol dosáhlo to guruovství, nějaký guru, který jakoby to ví, takže to tak jenom, a je to, je to, to? A už to víš taky. A nebo se pokusíme návrat, vrátit to ztracené, prostě, že si každý dovolíme takový luxus toho vlastního zkoumání, vlastního experimentování. A myslím, že to prostě je takový ten spodní proud té debaty. Protože je to, na co se ptal, třeba ty body, to zlepšení, to zase každý může zkoušet. Že jo? A pak si najít nějakou korespondenci, jakoby, jestli to, na co jsem přišel, taky někdo ví, nebo neví. Jo? Obráceně jakoby postupoval. Je to trochu pomalejší v něčem, ale myslím si, že to ve výsledku potom by jaksi vylidnilo psychoterapeutické ordinace.
Fakt je, že ta absurdita dnešní doby se dá vysledovat velice snadno. Už jenom na tom příkladu, že člověk, aby se dneska zul, tak k tomu potřebuje prostě nějakou metodiku nebo nějakou cedulku a speciální chodník. Jako spoustu lidí prostě nenapadne se zout jen tak někde v přírodě. A taky třeba skutečnost, že lidi si prostě přes den dávají nohy do svěráku a do líhně mikroorganismů, což mám na mysli boty, že jo, samozřejmě. A na noc si pak můžou za drahý peníze koupit rovnátka na prsty. Jako. Takže nejdřív jako přes den v botě svěrák a v noci rovnátka na prsty. Představte si to, já jsem to nedávno objevil a koukal jsem na to jak blázen. To je takový gumový udělátko, který stojí šílený peníze. Nacpete si to mezi prsty a oni teda jako v noci se mají rovna do té správné roztažené polohy. No. A vy jste se chtěla zeptat? Já jsem se chtěla zeptat, když už má třeba člověk jako teďka nějaký problém, jo, plochou nohu nebo právě tady ty prsty nebo ty klouby, který potřebuje jakoby rovnat nějakými gumovými udělátkama, nebo třeba klenbu, jo, že má plochou nohu, tak vlastně mně připadá jakoby logický, jak chci se v tom ujistit, že když vlastně třeba si rozhodne a začne pomalinku postupně chodit na bosu, že se ta noha jakoby spraví. Tak měla by. Měla by, když chodíte ve členitém přírodním terénu. Jo? Nedoporučuje se prostě na absolutně rovném povrchu. Jo? Samozřejmě najdete ortopedy, kteří vám vřele doporučí chůzi na boso, s tím, že se jako ta noha pak zlepší. My máme právě tuhle zkušenost. Děti, kdy si měli náběh na plochý nohy, začali jsme chodit bosky, krásně se jim ta klenba spravila. Ale najdou se třeba i ortopedové, kteří vlastně tu chůzi na boso naprosto zatracují. Budou vám předepisovat prostě každý půl rok nové a nové ortopedické vložky nebo boty. A pak jako zjistíte někde bokem, že ten ortoped prostě má továrnu na ty vložky a že na tom prostě těžce vydělává. Jo. Ale ještě, jako to je takový případ, řekněme, extrémní, ale on si to může fakt i myslet. Ano. Někdy prostě, jo. No. Ani nemusí mít tu továrnu a existuje někde na internetu je krásný případ, popsán příběh toho chlapíka, myslím, že z Ameriky, který v určitým věku opravdu měl veliké bolesti právě nohou a pořád chodil k nějakým odborníkům a teď mu různě něco předepisovali a jeho ty nohy bolely víc a víc. Prostě bolelo ho to, chodidla ho bolely, bolelo ho chodidlo, nemohl došlápnout, klouby, úplně zničený nohy a ten chlapík pak v nějakým takovým jakoby záchvatu sebezpytu, kdy už byl zoufalý z toho, že mu to nepomáhá, to všechno, co mu kdo nabízí, tak on, nebo ve snu se mu to stalo, přišla taková ta výzva, choď bos. A jemu to přišlo hodně divný, protože ho ty nohy strašně bolely. A zdálo se mu, že když bude chodit bos, tak to bude bolet ještě víc, že jo? Když jsou tak přecitlivělý ty nohy. A začal chodit bos a opravdu se začal uzdravovat. Ovšem, má to jisté nebezpečí, když začnete chodit bosa. Jemu se pak stalo, že on opravdu odešel úplně do divočiny. On, to je ten muž, se kterým je to interview někde tam, že jo, na internetu, ten bousatý pán, který postupně natolik začal naslouchat svým nohám, až jednoho dne řekl těm nohám, tak mě odveďte tam, kde chcete žít. A ty nohy odešly do nějakých lesů. A on tam žije. On tam léta žije. A po těch letech svého pobytu v divočině byl ochoten poskytnout interview nějaký televizi, prostě ho tam vypátrali a on to tam povídá. Mluví opravdu nádherně o zemi, o planetě, o tom vlastně podobně, co třeba říkal Pavel, o tom setkání s tím vším, s tou inteligencí živou, projevenou. A taky mluví o tom, že ta divočina je ale v jistém smyslu nemilosrdná a že člověk musí být opravdu bdělý. Že nemůže být jako naivní jenom tak jako, že tam vyběhne a zůstane, ale že opravdu ho to cvičí, že on tam říká, vždycky vás ten prostor může úplně pozřít, pohltit. Nedráždit hada bosou nohou. Nedráždit hada bosou nohou. Takže já si taky myslím, že se ten člověk musí uzdravit. Jo. Je to prostě jako ten případ tý Mavis, slavný případ tý paní Mavis, nevím to příjmení, která když jí bylo 62, tak měla 15 kg nadváhu nebo kolik, a 2-3 zápaly plic po sobě a už byla úplně, v podstatě to končilo. A
ona si řekla, tak co, tak jako konec, nebo budu něco dělat. A ona byla schopná jenom chodit, nic víc. Tak začala chodit okolo baráku, chodila okolo domu. No a jak tak chodila den za dnem, tak zrychlovala. Začala hubnout. Pak začala klusat. A tady ta Mavis se dožila 104 let a běhala v 90 letech maratony, maratonské běhy. Ona je legendou maratonských běhů. A začala prostě jako úplně nemocná chodit. No, chodit okolo domu. Takže každý člověk, který začne dělat něco sám ze svého rozhodnutí, se uzdraví. To je úplně jedno, co bude dělat. Podstatné je, že on to udělá ze svého rozhodnutí. Že prostě začne kráčet po svých nohou. No, já bych k tomu chtěl jenom říct, že je potřeba dodržovat tu individuální cestu toho jednotlivého člověka, který má ten problém, protože bych nerad chtěl říct, že jako teď se tady všichni zujeme a do zítra jsme prostě všichni vyléčení, protože tak to nefunguje. Funguje to tak, že člověk si sám určí, co by chtěl, vytyčí si cestu, jak se k tomu dostat a po té cestě jde a dostane se tam. A může to trvat díl, třeba jako není to za týden, za měsíc, u někoho to může trvat dlouho, ta náprava. Záleží na tom, jak dlouho působilo to, co to způsobilo, tak nemůžeme nějaké jako razantní zlepšení očekávat do druhého dne nebo prostě do druhého měsíce, ale je to soustavná práce, do které je zaměřená víra a vlastně píle člověka a potom si zázraky se dějou. Když je tam zaměřen, kam jde pozornost, tak tam jde energie. Takže potom je možný se vyléčit i ze zdánlivě nevyléčitelných chorob, nemocí, neduhů, protože nic takového jako nevyléčitelná nemoc neexistuje. A asi také je dobré uplatnit princip té jemné akce. Mně se velmi líbí Radek Neškrabal, který on dělá kraniosakrální biodynamiku a on říká, že jeho zkušenost je, že je dobré mít malé záměry. Ne velkolepé. Že většina lidí, která nastoupí s velkolepým záměrem, ho nezvládne. A vlastně jsou jakoby sražený zpátky tím, že toho nedosáhli. A vlastně to pořád hází tam a zpátky. A on říká ten malý záměr. A vyprávěl svůj případ, kdy, protože on na vojně ochrnul a byl na vozíku a dostal se z toho jakýmsi svým vnitřním způsobem, tak pak měl nějaký problém se sedacím nervem a bylo to tak, že jediné, co mohlo pomáhat, byla jízda na kole, v tomto případě, toho pohybu. A on se rozhodl, že bude jezdit na kole a napoprvé objel na kole svůj domek. A ty sousedi říkali, co to bylo. A on říkal, jezdím na kole. A to trvalo asi 20 vteřin, ta jízda. A oni říkali, co je tohle za jízdu na kole. A on druhý den jel dvakrát. A třetí den jel třikrát a dneska jezdí 100-kilometrový výlety na kole, jen tak si jede 100 kilometrů. A právě říkal, že si myslí, že ten malý záměr, ta jemná akce, je to, co potom člověka samo vede dál, aniž by měl ty velkolepý cíle, nebo si nechal od někoho určit nějaký cíl. Opravdu jít jenom takovým jemným, postupným způsobem a třeba moje zkušenost byla, že právě ty nohy rok od roku postupně víc a víc chtějí chodit bosy. A že sami to chtějí, jakoby ten třetí rok, čtvrtý rok. Že já nemusím to ani chtít, nebo nějak se tím zabývat, jestli budu nebo nebudu. Prostě najednou je to jasný. Bota tam člověka nebaví, no tak si ji nebere. A to je celý. Tam není žádný záměr, chci se stát bosochodcem, nebo já nevím čím. Prostě jaký to je, na začátku podle mě ta otázka, jaký to je chodit bos? Tratatatata. A jaký je to chodit bos tady, jaký je to chodit bos tady? Tratatatatata. A pak jako dál. No a najednou to jde samo, aniž by člověk se do toho nutil, nebo nenutit se do toho, že jo, nechat to prostě plynout, nechat to proudit. Co, Franto, myslíš? No, Franta je zrovna tamhle na střepech, takže kdo byste zvažovali o nějaké větší výzvě, tak občanské sdružení Bosá turistika dělá ty kurzy chůze po uhlí a po střepech. Já teda musím přiznat, že na ty střepy jsem se odhodlával 2 roky, a když už jsem tam šel, tak jsem měl sebou dezinfekci, fáče, ve škole jsem nahlásil, že se za mě bude suplovat a prostě jsem tam šel jako s reálným vědomím, že si rozřežu chodidla.
A ono to tak nebylo. Jo, ty střepy prostě pode mnou nějak pukaly, praskaly, ale ty nohy to bez problémů vydržely a vydrželi to i kluci, jo, brňousové. Ty se tam pak brouzdali jak kyvadlová doprava, užívali si svoji chvilku slávy a ty nohy to prostě vydrží. Takže takové ty strachy lidí prostě před sebe menší špíničkou, sebe menším poraněníčkem jsou naprosto prostě mimo, jo, když vidíte, co ty nohy prostě všechno vydržejí, i dětský. Takže pak ten samý člověk s ohromnou naivitou otevře konzervu a sní obsah. Zřejmě s pocitem, že právě to bylo jako nějak hygienický. A pak nedej bože, že navštíví tu továrnu. My jsme s klukama byli na Gimplu v čokoládovně a viděli jsme dělníka, jak flusnul do té kádě s tou čokoládou. No. Tak se člověk úplně jinak zamyslel nad čokoládičkou. Ono se říká, kdo miluje klobásky a ctí zákony, tak by neměl být přitom, když vznikají, no. Ano. Se jednou ptali Pavla Božka, oni se ho ptali, co je něco, co nejíte nebo nepijete. A on tehdy řekl, frankfurtské párky a Coca-Colu, protože oboje jsem viděl, jak se vyrábí. Vy nevíte, kdo je Pavel Bošek, jo? Pavel Bošek byl jevištní partner Ivana Vyskočila, dělali spolu Nedivadlo, Ivana Vyskočila, ale on zemřel už dávno, dávno, jako velmi vlastně mladý. Myslím, že mu bylo asi 48 let, nebo takový nějaký věk. Nebylo mu příliš. A byl to opravdu velmi vtipný, úžasný chlapík, který po sobě zanechal snad jenom jednu knížku. Erotik Hon se to jmenuje. A spoustu různých povídek a průpovídek. On byl takový trošku kulatější a když se ho ptali, jestli dělá nějaký sport, tak on říkal kulturistiku, ale začal jsem od blbýho svalu. Tak kdo má otázku? Ano? Já bych se ještě zeptala, možná je to teda trošku bokem, ale jestli jste schopni řídit auto na Bosu, když teda jako někam dojete? No, táta jo. No, samozřejmě. Zcela určitě ano. A, bosí řidiči většinou popisují, a moje zkušenost je to taky, že ten cit prostě na ty pedály je mnohem lepší, než prostě nohy, v těch botech. No. Jako zkušený mechanik, když vám vleze do auta, zuje si boty a vyzkouší prostě, jak se auto chová. Takže je to daleko lepší. Lepší než boty, no. A ono je to v některých zemích zakázané. Někde to je zakázané. Já mám teda ne. Prý tam, kde jsou jedovatý hadi. No. U AMK prý dokonce dělal nějaké testy a bosán ho dopadla citu překvapivě dobře, na rozdíl třeba od některých bot. Jo, jako v rychlosti reakce a tak, no. Určitě. A pak také v bosích nohách. Ohledatelnosti. A v bosích nohách se volant mnohem lépe drží. Tak nehrozí tam zaseknutí právě nějaký ty obuvy při tom rychlém nějakém přešlapu, při rychlém brždění? Já myslím, že nejblbější jsou třeba zimní boty. Nebo přeskáče. Přes takový ty. Tam je to opravdu ošemetný. A když já jezdím bos, řídím auto bos, a když se někdy stalo, že jsem měl na sobě botu, třeba i jenom sandál, takový ten jednoduchý, ten indiánský, tak se mi stalo, že jsem tam najednou mezi těma pedálama, jako, že jsem o to zavadil. Taky jsem si všiml, že se mi nestalo, když jsem bos, že bych někomu šlápl na nohu, nebo že bych do někoho vrazil svojí nohou. Ale když jsem měl na sobě botu, tak se mi to stalo. To jsem tak jako sledoval jako zajímavost pro sebe. Říkal jsem si, čím to teda je. A že to jsou fakt jenom ten centiáček okolo té boty, který už je prostě větší, je to něco už mimo to tělo. A najednou se stane, že třeba do něčeho šlápne. Tahle fotka, co to tak, tam je? Tahle fotka, prosím pěkně. To je z jednoho výletu, jedna holka zkrátka stoupla do potoka, promočila si boty. Aha. A jako nechtěla jít bosá a zároveň ty mokré boty vadily, tak prostě si udělala takové ponožky z igelitových pytlíků, já jsem na to koukal jak blázen a musel jsem to i vyfotit. A fungovalo protože to? Já nevím, no. Jako to noho se v tom určitě dost jakoby zapaří a tohle to považuji za
Je to řešení. Dost úlet, no. Nevědomky provedla tu terapii, kterou provádí jeden český muž, jestli víte, jak zapařuje nohy na noc. On právě tu nohu opravdu dá do igelitových, do nějakých ponožek, vlněných nejlépe, navlhčených. A pak přesto to uzavře igelitovými pytlíky, který tak jako jemně utáhne kolem nohy, tak aby noha byla prokrovována. A ráno ta noha na chodidle má takový zvláštní šlem, takový bělo-žlutý šlem. A ta terapie jeho spočívá v tom, že tento šlem ráno oškrabeme z té nohy dolů a pak tu nohu omyjeme a osprchujeme. Nemožeme a já jak jako musím všechno vyzkoušet, že jo, takže jsem překvapil manželku, když jsem přišel z koupelny s igelitovýma taškama na nohou. Trošku jsem šustil. Ale to, co bylo totiž zajímavé na tom chlapíkovi, myslím, že je z Mladý Boleslavy ten pán. A to, co mě na něm zaujalo, bylo, že on mi ukazoval fotografie nohou lidí, kteří 14 dní tohleto třeba dělají. A jak ty nohy vypadají první den, druhý den, třetí, čtvrtý a ten 14. 15. Protože potom postupně na tom chodidle není nic. Chodidlo je úplně jakoby vymydlené. Živé, vymydlené, krásné. A stojí to za to zkusit jenom pro ten pocit, když to zkusíte, tak skutečně, když člověk oškrábe ten šlem, který tam... A on zase vzniká jenom někde na tom chodidle. Podle toho, kde jako je ten problém s těmi orgány tělesnými. Tam se to někde opravdu tak jako podivně zahumusí. A když ty nohy oškrábete a lehce je osprchujete, tak dostanete tak svěží pocit do chodidel, že už jenom jakoby za tenhle ten experiment to stojí. A on tehdy právě tvrdil, že tím léčil leukemii a všechno. Že... Jenom vodou. Prosím, vodou, no, vodou to spláchnete. Tu nožku jako počistíte od toho slizu, který teda je překvapivě hutný, jo. To teda je zvláštní, co z toho těla opravdu leze, jo. Doporučuji vám takový pokus vyzkoušet. Chlapík tehdy mi to tam vysvětlil, ukazoval mi fotky, chtěl tu metodu propagovat. Stěžoval si, že tomu nikdo nevěří a on, že má za sebou vyléčený lidi, kteří se prostě uzdravili, ale že to všem přijde tak ujetý si dávat igelitové tašky na noc, na nohy. Takže to nechtějí dělat. Tak jestli je tady někdo hodně, tak jako mimo. Jako to zkuste. To občas takhle turisté dělají, jako tyhle ty nepro ponožky, ale já jsem se teda setkal s jinými extrémy. Třeba travička, to je taková ta golfová, naprosto super travička a lidi tam třeba chodili v ponožkách, to jsem třeba nepochopil. Pak třeba na vodě, na lehátku, jo, člověk, to bylo zrovna na turistické pláži, prostě úplně nahý člověk, na lehátku, na vodě si plave a na nohách boty. Jo. Tak to jsem taky nepochopil. No pak jsem třeba jednou viděl dítě, kterému rodiče zakázali prostě se zout, u vodotrysku, tak prostě to dítě tam chodilo v tom vodotrysku v botech, normálně v ponožkách, v keckách. Tak to mě taky rozum nebral, no. Ale tohle to je jako nejlepší, co jsem zatím viděl. No. A kolik je hodin? František, pomaličku přichází jeho chvíle. Franto, kolik je? Poznáš to? Digitálně je 21.20. No to bude i jako jiné digitálně. To. Jinak možná jste viděli, jo, tuhle fotku přesně. To byla akce Bosky pod pokličkou, vlastně takový hromadný výlet v Kokořínsku. A tam je taková švédská hradba. No a my jsme tam vyzkoušeli metodu plynového útoku. Jo. Prostě vystrčit nohy a když je správný směr větru, tak umořit nepřítele prostě smradem. Jenže tento pokus nám zkrachoval na tom, že bosá noha prostě nesmrdí. No. Takže nám to nefungovalo. Sundal pytlíky. Ale tam ta fotografie mě evokovala. Tam je ruka nahoře. Já bych chtěl dotaz na vás, jak už to na celoroční zkušené bosofotce. Chodím asi 3 roky takhle tak v sezóně, když je teplo a jednou jsem přišel do parku, kde se dělá na lavici stará paní, koukala na moje bosí nohy, no to je paráda, co? Ale pak, když přijde ten chlad, tak ty kotníky, jak to vnímáte vy, chlad na kotníky, přece jenom je to takový nechráněný místo. Otázka je na chlad na kotníky v zimě, jak to vypadá s kotníky a se zimou?
Tak se zimou. V zásadě jde o to, že ty nohy se můžou otožit stejně dobře jako třeba obličej nebo ruce. Já vždycky říkám, že dokud nepotřebujeme rukavice, tak zpravidla nepotřebujeme ani boty. Je to prostě o tom otužení. A navíc jsem vysledoval ještě jednu věc, a sice když jdu třeba v zimě, a třeba je klidně minus 10, jo, tak ty nohy se tou chůzí prostě zahřejí. Jo, já můžu mít prostě na šuter zmrzlý obličej a ruce v rukavicích v kapsách, ale ty nohy, jak prostě pracují, tak se zahřejou. Je to pravda. To je taková moje zkušenost. No. A navíc znám málo lepších pocitů, než ráno bosou nohou šlápnout do čerstvě napadlého panenského sněhu a úplně se ponořit vlastně do toho křupnutí a v tom míru a klidu jenom nasávat tu atmosféru z toho sněhu, tak to je pocit, prostě úplně to miluju. To i vnoučata jinak oceňují. My jsme na horách letos právě vybíhali bosy na takovou zdravotní vycházku po sněhu, což každý může vyzkoušet, na tom nic není, tak se člověk prostě proběhne bos po sněhu a jde tak daleko od domu, kolik cítí, že vydrží a vrátí se, že? Tak tam se mu těžko může něco stát. A velice vnuk ten to oceňoval a začali pak i vnučky, tam pobíhali všichni, trošku sousedi koukali, že to, ve Vysokém nad Jizerou, tam normálně v ulici, že jo, se běhalo po tom sněhu. A to je mimochodem taky jedna z věcí, která se dá krásně vyzkoušet. Prostě si to zkusit, když je ten sníh, tak ráno, to tělo to je ještě jaký prohřátý z postele, krásně to snese, krásně to vydrží. A najednou člověk zjistí, že je to třeba ty pocity jsou jiný, než si myslel. Protože my si často myslíme něco o nějakých pocitech, které jsme nikdy nevyzkoušeli. Je to jako, je to jako vlíst nahej do deště, že jo? Jo, a to jsou ty momenty, které člověk si o tom jako říká něco, než prší, do něj bude zima a takový. A my jsme teďka dělali přechod přes žhavý uhlíky, je to před 14 dny. A jestli víte, byl to velmi nevhodný víkend pro to, protože my to dělali ve Skřídlech na jihu a tam bylo ten déšť celodenní. Prostě pršelo. A zrovna v tu sobotu, kdy se má chodit přes ty uhlíky a je potřeba zapálit teda hranici, tam musí schořet, že jo, pak se rozhrnou ty uhlíky, po nich se chodí, tak na ten den byla předpověď na odpoledne až do druhého dne dopoledne nepřetržitý hustý déšť, předpověď od norů, od těch nejlepších, kteří předpovídají nejlepší předpovědi, 4,5 mm, 5 mm, každou hodinu, pořád, nepřetržitě. A teď jsme si říkali, to už je opravdu taková jako nejtěžší chvíle, že ty přechody přes uhlíky já zažívám 12 let, nebo kolik let tam chodím, a takhle nevhodný počasí nebylo ještě nikdy. Natolik jasně neprodyšný počasí. Ty jsi tam byl, Petře, že jo? Petr byl přítomen, takže může potvrdit tu zvláštní situaci, která nastala. A nastalo to, že jsme si řekli, teď je ta chvíle, kdy můžeme zkusit opravdu jako poprosit ovlivnit to počasí. Je nás tady dost, byla tam velká skupina, zkusme to, prostě musí to jít, že jo? Všichni, kdo to kdy zkusili, vědí, že to funguje, že ty věci se mohou tedy otevřít, mohou jít naproti. A takže my jsme zapalovali tu hranici, představte si, pod plachtou. Hranice byla schovaná plachtou, že jo? Pršelo a my jsme to už museli zapálit, už byl prostě večer, pořád pršelo. Tak jsme říkali, tak to jdeme zapálit. Ne? Teď jsme zvedli tu plachtu z té hranice, drželi jsme ji nad hlavou, zapalovalo se pod plachtou ten oheň. A teprve, když se rozhořel, když nabral nějaký rozměr, tak jsme tu plachtu dali pryč a on prostě hořel i v tom takovým mírným dešti, ale stálým dešti. A tak jsme začali tancovat okolo toho ohně, okolo té hranice a ukázalo se, že nejlepší je být nahej nebo svlečený, že ten, kdo měl na sobě oděv, tak mu byla pořád zima, tak to proprchávalo, že jo. Jak pršelo, tak to tady na ramenou, to postupně promokalo a nestíhalo to vyschnout. Zatímco, jakmile jste se svlíkli do půl těla, nebo byl tam ten revoluční muž jeden, který tančil nahý celou dobu, tak, ale stačilo do půl těla, protože hlavně ty ramena to odnášejí a ten pršek paží. A najednou ten déšť se odpařoval prostě s horkem z toho ohně. Šlo to krásně, takže tam skupina tak polonahých lidí tančila okolo ohně a tančili jsme asi 2 hodiny, že jo, tak to mohlo být. A postupně slábnul ten déšť. O hodně fakt zeslábl, to jsem si všiml, když se poprvé ten chlapík slíkl úplně do naha, on byl jako první, a on to udělal a najednou fakt jako to pokleslo, ten déšť. Ale to byla zajímavá odpověď. A pak to sláblo, a jako v nesmyslné pohádce, kterou vám děti mohou vyprávět, pak přestalo prostě pršet. My jsme rozhrnuli ty uhlíky, přešli jsme ty uhlíky, chodili jsme bez deště,
asi hodinu, hodinu a půl, dvě hodiny, jsme chodili po uhlíkách bez deště, skončilo to, my jsme schrábli ty uhlíky zpátky na ohniště, šli jsme si lehnout a začalo pršet a nepřetržitě pršelo do rána, tak, že to tam propršelo stany lidem, kteří tam byli pod stanem. Jo. A to byla teda situace, která pro mnohé přítomné byla podstatná. Nebo já nevím, Petře, jak ty jsi to vnímal? Je to ten moment, kdy si to člověk může uvědomit, že ten prostor je živej a že je možný s ním nějakým způsobem komunikovat. Ale jak říká Ješua, modlete se, ale neobchodujte s Bohem. To se mi líbí. Nejde o to obchodovat, ale jde o to požádat. Hezky. Mě ještě evokovala tam ta fotografie s těma pytlíkama. Tahle ne. Že jak našli před několika lety v těch rakouských Alpách toho muže, já nevím, 5000 let zpátky. Jutsi. Tak on, že, jako, kromě toho v těch všech věcí, co měl na nohou, nebo sebou, na sobě, tak je samozřejmě zaujala i jeho obuv, ty vědce. Protože jeho obuv sestávala ze sena, namotaného na chodidlo, a to celé bylo omotané takovou jemnou medvědí kůží a nějakou tak jako šňůrkama stažený. A tak to tady nějaký profesor z Čech se svým týmem to udělal jakoby rekonstrukci tady těch bot a vyšli Kilimanjaro společně s nějakým týmem, který nesli, nebo všichni byli obuti do značkových trekkingových horolezeckých bot a zjistilo se, že ty jako Eciho boty, ty köcky, jak jim začali říkat, takže jsou jakoby na tom z těch trekkingových bot ze všech nejlíp. A jediný nedostatek byla ta medvědí kůže, protože ta byla spíš asi jenom použitá z rituálních účelů, protože nějaká jemná a rychle se prošlape, ale když by se tam použila nějaká prostě hovězinka nebo něco takového, tak by to byly trvalý, bytelný, pohodlný boty, ve kterých je teplo a ta noha je pohodlná a teplotný komfort prostě dosahuje v těch nebo extrémních zimních teplotách. Takže vlastně takováhle jednoduchá bota, kterou si může vyrobit vlastně každý v nouzi, když je potřeba, a je lepší než drahé boty za tisíce, které si můžeme koupit někde prostě v obchodě. Takže to stojí, můj kamarád to zkoušel, dělal tu rekonstrukci a jenom tak jako obyčejně prostě seno, nějakou kousek kůže a opravdu potvrdil, já jsem to teda nedělal, ale on potvrdil, že je to naprosto vynikající záležitost a že to seno udržuje stabilní teplotu, příjemnou, je to jemná výstelka, dobře se v tom chodí, akorát prostě vám to třeba opadává, když to nemáte dobře svázaný. Takže je potřeba tomu věnovat určitou pozornost, aby se to dobře svázalo a potom je to věčná bota, kterou si večer sundáte a zase si uděláte druhý den novou, zase z kousku jiného sena. Takže to je taková zajímavost, jak si přijít k laciným botám, které fungují. Kocky. Má někdo ještě nějakou otázku? Já bych možná ještě načal jedno téma, dost častým argumentem lidí, kteří tedy zpravidla nemají žádné zkušenosti s chůzí na boso, ale mentorují, je nachlazení. Nachlazení. Já tedy musím z vlastní zkušenosti říct, že od té doby, co chodím bosky i v zimě, tak jsem daleko zdravější než předtím. A vždycky mě udiví prostě například ti rodiče, kteří třeba v 10° teplotě nabalí děti, jako kdyby bylo minus 30 a šlo se na pól. Jo. Polární výba, prostě beranice, rukavice, vaťáky, sněhule. Nevím. U toho nachlazení jde o název lidový a tudíž docela zavádějící. Jo. To nachlazení není způsobeno tím, že by člověk nějak prochladl třeba od rukou nebo od nohou nebo to, od obličeje, nebo to už je jedno. Ale spíš je to nějaká virová infekce, která se přenáší vzduchem a dotykem. Takže vždycky, když někdo argumentuje tím nachlazením, tak prostě říkám tohle to, že... Já znám ten rozhovor, probíhá vždycky takhle. Jdete bosí a někdo přijde a řekne, není ti zima? A to je taková obvyklá otázka, a když potkáte chytřejšího člověka, tak řekne, není ti zima? Asi není.
No a je na to i takový kratinký vtípek, že se ptají kluka, chlapče, není ti zima, když chodíš bosý ve sněhu? A on odpoví, trošku mi zebou ruce. Takže to je prostě o tom otužení a to nachlazení je prostě takový mýtus, dalo by se říct. A zase na druhou stranu, když potom člověku třeba jakoby není dobře, tak potom ta bosá noha je na ten studený povrch nebo nějaký, tak je to nepříjemný člověku. Že má tendenci se jakoby v ten moment, kdy jakoby je to nejhorší, takové to kulminuje, tak jakoby nemá potřebu chodit na boso, ale spíš udržovat si ty nohy v teple. A ve chvíli, kdy takový ten nejhorší pomine, tak zase jít ta noha přirozeně člověku řekne, tak už je asi často zout a jdeme dál, jdeme na to. Tak je vaše zkušenost, že když chodíte na boso, že se i začnete méně oblíkat? Aha. Že jakoby ta termoregulace toho těla... Termoregulace a hlavně kraťasy. Jo, že jakmile člověk chodí na boso, tak já prostě nosím hodně kraťasy, protože právě tím, jak si říkal, že procházet ty různý kaluže, bláto, všechno a ono kolikrát jako je to hlubší, než člověk čeká, takže mě nebaví vyhrnovat pořád, takže já prostě chodím v kraťasech, dá se říct celoročně a to mě vyhovuje. Jasně. Ono taky záleží na tom, vlastně jak dlouho člověk jde, jak moc je zima. Já třeba mám opačnou zkušenost, že mnohem víc vydržím chodit na boso opravdu v zimě, ve sněhu, když zbytek těla mám oblečený a tím teplem šetřím jaksi jinde. Mm-hmm. Jo. Jasně. Já šetřím na hrudníku. A je to se hezký, že když třeba jdou dva bosochodci, tak se poznáme na ulici. Že to je jasný, že prostě třeba nevím, jak se poznávají biatlonisti. Nebo jako my mají prostě... tu pušku tady. Jo. Ale my se prostě poznáme a vždycky je tam takový, jakoby, ne že bychom se jako nějak zastavili a co, tak jak dlouho, nebo něco takového, ale tam takový to mrknutí vokem a takový to, jo, dobrý, nejsem v tom sám. A já jsem se takhle vlastně, což úplně paradoxně, seznámil s tou dívkou, jak jsme byli u tebe na představení, tak já takhle jsem byl a teďkonc, někdo proti mě běží na boso, já úplně okamžitě, ty brďo, to je šance. Takže jsem jakoby, tak jsem jakoby vyběh, že a teďko jsme se jako začali povídat, že je na boso a to na boso a jako to. Takže vlastně bydlíme 3 kilometry od sebe, což je taková celá náhoda, že to a jsme výborní kamarádi. Takže prostě člověk takhle potká, no, lidi, kteří jsou napojení na nějakou stejnou vlnu a poznají se, takže to je dobrý. A moje kamarádka, jak jsme se ještě bavili o té... Požádali jí o nohu. Jak jsme se bavili o té jízdě autem, tak jednou na nějaký cyklostezce jí honil nějaký úchyl a ona byla na bruslích, na kolečkovejch. A teďko on byl takový na kole, že jo, takže taky byl docela rychlej a ona prostě že jo, vpelášila, on tak nějak na něco vytahovala teďko to. A ona v té hrůze, tak tam měla to auto, tak si ho na dálku odemkla. Teďko tam skočila v těch bruslích a teďko říká, no do prčic, tak přece jako, on je tady maniak, že jo, tak mě to něco udělá. No tak to nastartovala a jela v těch bruslích prostě, normálně spojka, brzda, plyn, do doby, než jako on uvadnul na tom kole prostě za ní, jak to. A pak si teprve sundala ty brusle, takže jakoby ten adrenalin je schopný člověka dostat do fáze, že je možný řídit i s bruslema. Ne? Kdyby se bylo, kdyby úchyl skočil do svého auta. Skoláč. To je takový zvláštní film, by to gradovalo postupně. No, dcera před chvíli odcinkla 9:30, takže máme takovou ještě 30 minut. Říkali jsme si vždycky u těch dušíká, že budeme se snažit do 10 hodin končit, že to nebudeme už přetahovat na ty 4-hodinové přenosy. Musíme myslet i na Láďu za kamerou, kde tady s námi nebyl až do té 00:30. Tak je tady někdo něco, co by k tomu chtěl říct, k tomu tématu? Nebo se ptát, nebo ano? Já bych měl takový fakta, na který jsem přišel. Noha je orgán, který se u lidí nejvíc potí. Kromě ty Petry do boty. Ono se říká, že až 0,5 litru denně noha vyprodukuje. Litr potu? Půl litru. Půl litru. Jedna noha. Takže litr... Jedna noha vyprodukuje 0,5 litru potu denně. Tak. Kolik vyprodukuje? Divadlo.
To by byly úlohy z matematiky ve škole. Děti, jedna noha. Konečně úlohy, které by dávaly trochu smysl. No a další poznatky? No, ještě mi bylo řečeno, že třeba byla ze žlutý trojice na začátku, tak nějaký kamarádky, která se tím zabývala na studiích, tak dělali stěry různě v různých místech a vyšlo jim jako záchod jako nejčistější jako věc. Znamená moč třeba jako na zemi, nebo žádný problém, co se týče nějaký infekce nebo... A kde to bylo nejhorší? Kuchyň? No, já myslím, že to šlo jako asi po všechno, jenom prostě z toho vylezlo, že ten záchod je jako relativně čistý. To já vím, že na recepcích hotelu, kde takhle bývají ty dózy, kde si každý může něco nabrat, jako nějaký cukrovinky nebo chřupky nebo oříšky nebo něco takového, tak tam zjistili, že to je jakoby největší semeniště těch bakterií, že tam naši třeba 14 vzorků moči v té jedné dózy. Moči. Jak lidi jako jdou na záchod. Tak... Ve slámkách, že jo. Ve slámkách, teďko si neumejí ruce. Chcete si někdo nabrat? Ale v rámci urinoterapie no, tak je to pořádku. Velmi partikovi by se to líbilo, samozřejmě. No je to vlastně, možná je to ještě taky léčivý, člověk neví. Já si myslím, že hodně funguje strach, že jo. Vnitřní naladění, úzkosti. Protože mám za to, že každý člověk tvoří prostě ten svůj prostor a události, které v něm probíhají, taky prostě vytváří. Dneska v noci se mi zdálo o našem psovi a ve snu mluvil. Náš pes je mluvící pes, on je to takový černý jakoby retriever, ale asi je s někým zkombinovaný. Zdá se, že s kanárskou dogou. Protože když ho ostříháme na krátko, aby v létě se mu ulevilo z toho horka, tak vypadá jako kanárská doga. A ta paní, co ho stříhala právě, tak jak vystoupili na jednou úplně jiný rysy, on je nějaký dlouhosrstý, že jo? Tak ta paní řekla doga, podívejme. A já mu někdy říkám, že je dogon. A tenhle ten dogon dneska v noci mluví. On normálně mluví s vámi, zejména po ránu, má tendenci mluvit. A v noci mluvil takovým vysokým hlasem, a já jsem ten sen zapomněl. A když ráno jsem něco dělal v bytě a štěknul tam pes, tak celý ten sen se mi vrátil. V tu chvíli naskočil a ten pes říkal v tom snu. Já vám pořád říkám, buďte hodný. Pořád vám to říkám, buďte hodný. A já jsem v tom snu říkal, ty jsi tak moudrý. Ty jsi tak, a on mi dával tu hlavu, jak vidíte, jak on to dělá, vždycky jak ji pokládá. I v tom snu, tak jsem vám to chtěl taky říct. Ještě jak jsme byli u těch návštěv, tak já jsem dost často zaznamenával takové strachy některých lidí, kteří nosí boty tady, že půjdou někam na návštěvu, tam se zujou a budou muset vyhlásit plynový poplach. Jo, prostě ty nohy, že jakoby smrděj. No jakoby, to jako někomu smrděj. To se Igore, nechoďme kolem horké kaše. Dobře, tak jsou ty nohy... lidi, kteří skutečně, to jsme měli my kamaráda, a ten opravdu to jednou udělal na jedné návštěvě, ten hostitel řekl, abychom si zuli boty. A ten člověk řekl... To neměl dělat. A on řekl... To ne. My jsme říkali, co je tady, normálně se zuj, a on, ne, to ne. A teď opravdu teda byl přinucen tímto společností zout ty boty. A v tu chvíli všichni pochopili, že to byla velká chyba. Protože ty boty jsme museli vykázat na balkón. A boty smrděly ještě zavřenýma dveřma balkónu. On si tam myl nohy, skutečně byl zahnán do koupelny. Kde opravdu... poctivě sprchoval ty nohy a zlepšilo se to. Takže to opravdu někdy může být opravdu velmi silný. Jo? To není, to zase ne, že jakoby smrdějí nohy. Někomu fakt smrdějí. Já jsem slyšel pár receptů, jak vlastně někteří lidé se tomuhle brání. Samozřejmě jsou to nejrůznější sprejíčky, pudry, drahé vodičky a všechno možné. Ale prý se vyplatí i dávat stříbro do bot.
No zlato. Tak. Prý stříbro, jak já říkám vždycky nejlíp vidličku. Tak stříbro teda. Je dezinfekční. No, no právě. Jasný, to je jasný. No, no, no. Pak boty na noc do mrazáku někteří lidé dávají, mm-hmm. jako aby se tam ty bakterie asi nějak umrzly nebo co? Pak je nechat k večeři rozmrazit. A... Úplně jiné, začneme jinak využívat. Projet je mikrovlnkou. A... Pak prej taky, taky se používá vodka teda, jako ne takhle, ale jako do bot a na nohy. Mm-hmm. Ví, to pomáhá, no. Maršal. Maršal Malinovský. Ještě zapálit a bylo by to. Taky se mi občas stává, ne teda na návštěvách, ale když navštívím nějakou ordinaci nebo instituci a teď mě vidí, jako, že tam jdu bos, tak říkají, tak to ne, to jako tady se nemusíte zouvat. No, oni mysleli, že jako jsem někde nechal boty asi v čekárně nebo co. No. Byl s námi na Uhlíkách ten muž, který tam chodil nahatej pořád, a ten říkal, že pracuje jako hasič. Že tam má teda povinný ten oděv, ale chodí bos. A že se to, nejdřív s tím byly problémy, ale on to prosadil, vysvětlil, a že po těch asi 2 letech služby se mu stalo, že šel po chodbě na nějaké jednání a vzal si boty. Kvůli tomu jednání. A ten náměstek, který mu nadával vždycky, úvodně mu nadával, co to je? Jak to, že máš boty? A dolů s nima. Takže už si na něj zvykli, že tenhle ten člověk ty boty prostě nenosí. A i v takovéhle profesi to dokázal. Ale a jako chodí i hasit. Jako... Já ne, možná, že snad hasí těma chodidlama. Je udupává. Ten tam na těch žhavých uhlících se tam vyžíval, tam tančil takové pomalé kroky, tak ten jistě udupává ty plameny. Ale to je... My když jsme chodili po těch rozžavených uhlících, tak já jsem taky nejdřív si to zkoušel, nejdřív jako si klacíkem takhle vzít jeden uhlík, tím klacíkem ho jako rozdělit na menší a pak jsem ho udupával a pak jsem začal přidávat trochu a pak už jsem to proběhl. Dobrý. Postupný, ano, opatrný, logický způsob. Ale to je právě legrační, jak nejdřív ti lidé se ptají, proč nemáš boty. A potom, když je člověk má, proč máš boty? Jakoby nejsou nikdy spokojení s tím, tak jestli klasika, mám, nebo mám boty. Tak na jednou nabídli boty. Já jednou jdu takhle po ulici a vedle mě zastaví auto. A pán se ptá jako starostlivě, ne že by si ze mě dělal srandu, jako se ptá, jestli bych nechtěl boty, že skočí do sklepa, že mi dá boty. Jsem na tom málem vydělal jednou. Takže boty, to je docela vtipný. Doporučuji vaší pozornosti, kdybyste někdy šli divadelní ulicí, tak se podívejte na číslo 24, kde jsou ty Vivo Barefooty, ta prodejna. Tak tam leží u dveří hromada těch takzvaně normálních bot. A oni to tam rovnou nechávají ty lidi, co si koupí tyhle jiný boty. Tak už je tam nechají. A těch je tam hromada. A to, ta hromada bot mě ohromně baví. Já jsem si to představil. Viděli jste film Krásná zelená? A nebo Nádherná zelená. A tam, že jo, tam je to tak řečeno, že k té změně základní došlo tehdy, kdy lidi vyhlásili bojkot, období bojkotu. A období bojkotu spočívalo v tom, že přestali nakupovat výrobky. A už nic nenakupovali, protože to nepotřebovali, pořád nový. A ty různé věci, které nepotřebovali, začaly dávat na chodník před domy. Takže tam najednou byly ty mrazáky, televizory, ledničky a taky by tam mohly být ty boty. Hromady bot. Mimochodem ten film je zvláštní, on je z roku 1996 a pokud teďka sledujete, jak různě zavírají různé funkcionáře nebo vyšetřují členy vlád a tak dále, kvůli různým skandálům, tak takhle to tam je řečeno v tom filmu, že jako takhle začíná ta změna. A ten film je natočen v roce 1996. To je zajímavé. No třeba v Harachově u Bobové dráhy tam je botovník, tam je ohromný strom a na tom jsou prostě stovky, možná tisíce bot, které tam turisté zanechali, asi jako památku, že tam byly, ale je to taková zajímavost. No. Ono v hodně městech teď, co takhle třeba v Ljubljaně, tak tam svážou lidi boty takhle kaničkama a šup s nima na dráty vysokého napětí. No. A jich tam takhle všude visí spousta. A mimochodem v tom filmu Nádherná zelená je ta scéna, jak se potká muž s tou ženou z té jiné planety, s tou ženou, která má schopnost odpojovat lidi z toho systému mentálního,
A ona se ho jenom nějak na něco zeptá, kde je tady voda, prosím vás? A on něco jí říká, tady nějaká fontána za rohem. A jak ona kolem něj projde, na chvilku je tam s ním, tak vidíte muže, jak si zouvá boty a ponožky, takhle to hází pryč a křičí, z toho jsem nemocnej. Takže kdybyste chtěli někdo dneska zanechat boty třeba před, ne, hromadu před kampou. Já tady žádný nemám. Tak to je tečka. Mimochodem, víte někdo, jak se skloňuje, abych teda nezapřel to učitelování, jak se skloňuje slovo bosí? No tak říkej, to byl určitě nějaký žert, tak povídej. Víte to? Je někdo schopen tady vyskloňovat slovo bosí? První pád, kdo co? Bosí. Druhý pád, koho čeho? Bosého. Ale to bude jinak, že umělíš říct nějaký for říct. No, tak. Ne, já jsem chtěl spíš jenom říct to, že slovo bosí je pro bosí řadu lidí takové tak jako trošku cizí slovo. Já jsem se strašně často setkával s tím, že třeba, já nevím, holčička mě vidí, že jedu bosý a na maminku křičí, mami, ten pán jde bosá. A ještě k tomuto křičela takovým způsobem, jako kdyby říkala, mami, ten pán se dusí, jako udělej s tím něco, jo. A tohleto jsem slyšel i u dospělých lidí, jo, že muž jde bosá, prostě, bosá. V jaké části republiky jste byl? V Česku. No. No tak jakoby... Střední Čechy, Praha. Je to trochu zvláštní, no. Tak asi se to někdy lidem děje. Tak prosím vás, pojďme si na závěr dnešního setkání společně vyskloňovat tedy slovo bosí, mi se to docela líbí. Takže prosím vás o takovou jako lehkou spolupráci. První pád, kdo co? Bosí. Druhý pád, koho čeho? Bosého. Třetí pád, komu čemu? Bosému. Čtvrtý pád, vidíme koho co? Bosého. Pátým pádem voláme? Bosí. Šestý pád, o kom, o čem? O bosém. Sedmý pád, s kým, s čím? S bosím. A není množné číslo, bosí. Bosé, no a bosá. Ty rody, že jo, bosí, bosá, no. Bosá. Bosá vnoučata. Tak to bych chtěl, když už se to teda bude vysílat, tak bych chtěl avizovat, prosím pěkně, na veřejnost, že slovo bosí má své tvary, bosí, bosá, bosé. A bos. A bos. No. Jinak možná bych ještě dodal jednu takovou historku s revizorem. Já jsem šel takhle v metru a tam byli revizoři, nějak si mě moc nevšímali, ale jeden si najednou všiml, že prostě nemám boty. Teď se mu rozsvítili ty očička, stopořil ten odznáček a rychle za mnou běžel. A určitě se domníval, že to bosé individuum prostě určitě nebude mít jízdenku. Tak to je jenom taková drobná. No a měl jsi? Měl jsem. Jízdenku teda, boty ne. Ach, je tady bosý pasažér. No jo. Ty hromadné dopravní prostředky jsou takový asi nejvděčnější místo na takovýhle různý srandičky. Protože co takhle jedu v metru a tam sedí maminka s holčičkou a tak samozřejmě ty děti jsou úplně výborný, že jo? Ty se okamžitě ptají, hned chtějí vědět proč, co jako to je za blázna nebo co to je za člověka. A hned, a mami, a proč je ten pán bos? A ona tak jako významně se podívala a říkala, pamatuješ si, jak tenkrát tatínek přišel domů? Asi někde byl. Tatínek prohrál boty. No jo. Takže. To nás na jednom výletě taky takhle naškli, že prý, jestli už jsme propili boty. A tak to jo, to je tady jasný. Ale to bychom se vrátili na začátek toho dnešního setkání. Já myslím, že jsme v něm postoupili o kousek dál. A že bychom se spíš měli dostat do toho prostoru té vnitřní tvorby, než se zabývat tím, co kdo o tom povídá. Ať si o tom říká, kdo chce, co chce. To je jasný, že někdo o tom bude něco povídat. Tak já si můžu teda na závěr. Ano. Tak z toho vyplývá, že je potřeba, aby jsme vnímali to,
co máme stejný, to společný, a přestali vnímat to rozdílný. Takže jedno, jestli chodíme bosí nebo obutí, jestli jsme nazí nebo oblečení, jestli jezdíme autem a nebo chodíme pěšky, a jestli máme barák za 10 mega nebo bydlíme prostě v chatrči. Důležitý je, co nás spojuje uvnitř, na cestě srdce. A to bych chtěl jakoby jen tak vyslat tady do toho prostoru, aby jsme se všichni snažili dostat zpátky do toho svého já. Aby jsme nehledali venku, ale hledali jsme uvnitř. Na všechny ty otázky, které nás tíží, tak ty odpovědi my už máme v sobě. Tak to je jenom takový poselství tady nakonec, že jedno, jestli chodíte bosy nebo ne. Důležité je, jak chodíte. Co sebou nosíte, když jdete. Igore, na závěr. Já možná na závěr budu trošku pragmatičtější. Chtěl bych jenom avizovat, nebojte se chodit na boso, i když se vám občas stane nějaká drobná oděrka, škrábanec nebo něco takového. Vemte si třeba, jak šíleně nebezpečné je třeba jenom jet autem nebo dělat sjezdové lyžování. Tak chůze na boso je proti tomu úplná brnkačka. Riziko prakticky nulové. No a kdybyste chtěli, tak bych vás chtěl pozvat na 21.6. Dopoledne bude procházka centrem Prahy, která se bude jmenovat Dlabu na sociální tabu. A odpoledne je piknik v pražské botanické zahradě. Botanická. No, piknik, je to přímo botanic. Piknik. Je to přímo piknik, který se jmenuje v botanické bezbot. A i tam uvidíme zahrádku, kde rostou botanická. Boty. Botanická. No, nic problém. Informace jsou na těch stránkách, takže když se tam s někým z vás uvidím, budu rád. Františku, tvoje závěrečné slovo? Nic? To je ono. Františko, závěrečné slovo je, já tu žádný boty nemám, já nic nechci. A já dovolte, abych vám na závěr připomněl, buďte hodný. Je to vzkaz od našeho psa. Z dnešního snu. Ten pes ví, co mluví. Tak ať se vám daří. Budeme tady v létě asi 16. srpna dělat s Pavlem Šichem, pokud všechno klapne, uděláme dušika o zemědělství. On má takovou farmu rodinou. Založil a provozuje, vystudoval zemědělské zákony, studuje všechny ty předpisy a má o tom velké množství znalostí, tak doufám, že se tady sejdeme. On tady se mnou dělal už, jestli si ho pamatujete někteří, o těch solárních elektrárnách, o tom rybníkaření, takový ten zvláštní absolvent AVU, malířství, který šel do ústraní za Prahu, aby mohl malovat a stal se rybníkářem, stal se zemědělcem. Prostě jeho život opravdu je jedna velká tvorba. Tak ten by tady měl být v srpnu 20. září. Tady bude pan Vladimír Fogeltanz. Budeme hovořit o jeho etikoterapii a uvidíme, co bude dál v říjnu, v listopadu. Nějaké tipy tam máme. Tak jo, má někdo taky nějaké ještě závěrečné slovo, které bych chtěl vyřknout? Děkujeme. Tak jo, děkujeme. Děkujeme, že jste přišli. Mějte se hezky. Hezký večer. Tak jo. Nebudeme dělat takový, jako, že odcházíme, protože jsme dva na začátku tady stejně už seděli. A někdo, kdybyste vrátili tady Igorovi knížku, případně jestli máte nějakou otázku na Igora, na Pavla, ještě tady jsou. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.